Jo, tak to je vždycky lepší, když je i vždycky. Na to čas. Tak já vás vítám vás na druhém přednášce semestru cyklu fyziky jako důležitosti poznání a já to vítám tady zase profesora Podolského, který nás posune teda od Keplera, ke kterému jsme dostali minule. Ještě ani to ne. Tak já moc děkuju. Jsem moc rád, že jste přišli opět v hojném počtu. Omlouvám se, možná to zase bude podobně dlouhé jako minule. Budu se snažit to protáhnout méně než minule. A přestože nás čeká kratší úsek, tak bude naplněn událostmi a osobnostmi. Tak minule jsme tady probrali prehistorii fyziky a astronomie od neolitu až po Koperníka. Něco jako několik tisíc let, tak dneska budeme probírat úsek zhruba 150 let. Příště pak to budou desítky, takže takový logaritmický škále se nám to bude zahušťovat. Čím jsme minule končili? Že Koperníková odvaha přeuspořádat kosmos tak, že v jeho centru stojí hmotné slunce, spustila fyzikální revoluci. A to je ta, o které já tady budu hovořit dneska. Především umožnila Keplerovi, aby pomocí měření Tycha Brahe zavrhli všechny kružnice, deferenty, epicykly a body jako ekvant a excenter a nahradili elegantní elipsou zákonem ploch. Tak to bude to moje povídání a vidíte, že mezi vydáním Koperníkova díla o obězích a tím stěžením Keplerovým astronomie a nova je 660 let. Tak to bude ten první úsek. Ale to je jenom předstupeň k tomu, že poté, po dalších zhruba 80 letech, Newton pomocí vhledu Galileiho a experimentu Galileiho přichází s dílem Principia, který, jak všichni víme, stojí u zrodu moderní přírodovědy, matematicky formované fyziky a vědy obecně. Takže to je opravdu ten úsek zhruba 140 let, který bych tady rád překlenul a popovídal o tom, kterak Kepler odvodil elipsy a zákon ploch a kterak Newton odvodil svůj zákon gravitace a ověřil, že první Keplerův zákon platí ze svých pohybových zákonů a zákona gravitace. Tak to bude stěžejní obsah toho mého povídání, ale současně s tím vidíte, že tady máme pět velikánů a o každém z nich bych rád něco aspoň trošku řekl, ale to je obtížné prostě říct něco malinkou o každém z nich a ještě tu fyziku zatím a historii, tak proto se obávám, že to zase bude s nějakým přetažením, ale snad ne 40 minut, ale třeba jenom 10, tak uvidíme. Tak, Koperník. Tak tady vidíme titulní stranu jeho díla, tedy o obězích nebeských sfér. A s dovolením, že to ještě takhle zkusím spustit dolů, abych tam lépe viděl. To dílo vyšlo v Norimberku v březnu 1543, nákladem asi 500 výtisků. Tady vidíme Koperníka a tady vidíme dokonce rukopis toho díla, který je zajímavý tím, že si ho zakoupil jako student Jan Amos Komenský, když právě procházel Heidelbergem v roce 1614 a osobně ho donesl do Prahy, byl v jeho osobním vlastnictví. Vydal za to docela dost peněz a šel tedy pěšky, takřka jako bez ničeho zpátky do Prahy. A donesl rukopis Koperníkova díla do Prahy a byl v jeho vlastnictví. A později se ocitl v knihovně Gnosticů v Praze a zajímavé také je, že pak v 50. letech minulého století byl vyměněn s vládou Polska za Komenského rukopis Labirintu světa, takže to byla vzájemná výměna a od té doby je ten rukopis Mikuláše Koperníka v Krakově v knihovně Jagellonské univerzity. Tak to je taková zajímavá i česká konotace a stopa Jana Amose Komenského, přestože Komenský sám zůstal geocentrikem. Tak přesto prostě mu to nebránilo v tom koupit rukopis a prostě minulé jsem vlastnictví. Úžasný člověk to musel být. To knižní vydání se liší od toho rukopisu řadou editorských korekcí a také Osiandrovou předmluvou, která trošku pozměňuje význam celého díla a vnesl zmatek do čtenářů. Ale k tomu se dostanu až za chviličku. Tak stručně Koperník, datum narození a úmrtí. Všimněte si, že umírá v květnu 1543, dva měsíce poté, co to jeho stěžejní dílo vychází. Takže pravděpodobně mu ho donesli na smrtelné posteli, nakolik byli ještě schopni vnímat to dílo a nakolik si byli vědom toho, že bylo mírně pozměněno, doplněno jakousi předmluvou, to už se moc neví. Narodil se v polské Toruni, studoval na předních univerzitách, tam je v Krakově a pak v Itálii. Dostal jsem velmi rozsáhlého vzdělání, nejenom ve fyzice a matematice a astronomii, ale v lékařství, právu a v jazycích. Dlouhou dobu 30 let žil a pracoval a zemřel ve Fromborku, což je na břehu moře.
Tenkrát to byl jako samostatný stát, bychom řekli v nějakém slova smyslu, a on vlastně jednak byl kanovníkem tady té kapituly a jednak byl něco jako vysokým státním úředníkem. Tak to je stručně jeho životopis. Sám prováděl některá astronomická pozorování a s heliocentrickou hypotézou přišel už asi kolem roku 1508. Napsal takový krátký, stručný text, takový komentářík, má 10 stran, a to kolovalo jenom mezi jeho přáteli v podstatě v dopisech a tak dále. A vlastně 30 let pracoval na vylepšení toho díla v souvislosti s pozorováním a tak dále, své názory nezveřejňoval a všechno se jakoby schovával až do toho svého jediného podstatného a finálního úžasného díla, které teda v překladu zní Mikuláše Koperníka Toruňského 6 knih o obězích nebeských sfér. Byl to Rheticus, jeho přítel, obdivovatel a student, který ho přesvědčil, aby to dílo napsal a vydal. Jak teda už jsem řekl, vydáno těsně před Koperníkovou smrtí a byl dedikováno papeži, samozřejmě asi proto také, aby bylo ochráněno, že jo, to značné míry heretické dílo. Nicméně reakce církevní byla poměrně jasná. To dílo bylo od roku 1616, více než 100 let, na katolickém indexu zakázaných knih, takže nesmělo být běžně jako šířeno a studováno. A ani mezi protestanty to zpočátku nemělo moc velkou odezvu, tak tady přímo Martin Luther se vyjádřil Koperníkovi: ten hlupák chce převrátit celé umění astronomické. Ale jak uvádí písmo svaté, Josue přikázal zastavit se slunci, nikoli zemi. To je skutku pádný argument, že? A tady také vidíme, že to byl právě ten Osiander, luteránský kazatel a teolog, který bez vědomí Koperníka připojil svoji vlastní předmluvu, kde vlastně označuje celé to jeho dílo jenom jakýsi model, který matematický nástroj, který nemá vztah k realitě fyzikálním způsobem, že to je jenom jakýsi pomocný model a tudíž nemusí být brát takto vážně. Takže to je jenom jaksi ohlas bezprostřední toho díla, ale pojďme se podívat, jak jeho obsah. Tak především Koperník je jasným kritikem Ptolemája, Ptolemájova systému. Tak tady jenom připomínáme to, co tady bylo minule. Tady je Ptolemájův systém v takové té stručné podobě. Uprostřed je tady Země a tady obíhají ty planety a také Sluníčko. A to, co nejvíc Koperníkovi vadilo na tom systému, byl ten bod, který se nazývá ekvant. Jemu nevadily ty kružnice a tak dále. A samozřejmě mu vadilo to zvláštní přeuspořádání. Ale hlavně se chtěl zbavit toho ekvantu. Takže tady, prosím vás pěkně, tohle to je patřičná stránka z začátku jeho díla o obězích. To je teda až druhé vydání z Bazileje 1566, že to první je 1543. Zajímavé je, že to je dneska v Národní knihovně a že to tenkrát patřilo Tychonovi Bráhem, o něž budeme hovořit hned v zápěti. Jistou dobu se dokonce uvažovalo, že ty vpisky tady jsou přímo Tychona Bráhe, ale myslím, že to dneska se spíš pokládá, že to tak není pravda. Ale nicméně toto je opravdu Koperníkovo dílo, které vlastnil Tycho Bráhe. A tady vidíte, že je v podstatě vykreslen detail toho systému Ptolemájova. Máme tady tu kružnici deferent, střed je tady uprostřed, to je střed deferentu. Země ovšem je v excentru, tady v tom bodě D, to je tady to dolní. A tady běhá epicyklus po tom deferentu, ale tak, že se rovnoměrně otáčí nikoli vůči Zemi, ani vůči středu toho deferentu, ale vůči dalšímu bodu, tady tomu vyosenému bodu, kterým se říká ekvant. A Ptolemaios to tenkrát vymyslel a zřídil tak, aby mu fungovaly výpočty spolu s tím pozorováním, tak, že střed té kružnice je přesně napůl mezi tím ekvantem a tím excentrem, mezi Zemí a tím pomocným bodem ekvantem. Tak zavedení toho bodu ekvantu, což bylo Ptolemaiův přínos životním systému epicyklu a tak dále, vis Hipparchos a tak dále, tak to bylo přesně to, co chtěl Koperník odstranit. Samozřejmě, on přeuspořádal ten systém tak, že slunce bylo ve středu, a já už jsem tady minule povídal o tom, že slunce hrálo jakousi výjimečnou roli už v tom plenárním systému, nebudu tady opakovat, když tak si to přečtěte, jenom to, že se tady už dají vysledovat nějaké korelace, které dneska víme, že jsou projevem toho, že Země běhá kolem slunce, a to se tam nějak muselo do toho plenárního systému dostat. V podstatě šlo o to, že tady tyhle ty vnitřní planety musely být na spojnici Země a Slunce a tyhle ty úhly těch nejších planet musely být rovnoběžné právě s tou spojnicí. Tak to je to, jak to tam už tenkrát bylo zamontováno. Takže Koperník udělá to, že přeuspořádává ten systém do správné podoby, že to dominantní, fyzikálně dominantní těleso Slunce, velmi hmotné, je ve středu celého systému a
tím pádem samozřejmě přiřazuje Zemi pohyby. A to hned tři, ty správné tři pohyby. Jednak denní rotaci kolem vlastní osy, jednak roční oběh kolem sluníčka a pak třetí další pohyb, a to je stáčení roviny, stáčení precesy osy, že? Prostě máme sklopenou zemskou osu vůči ekliptiky, ale ta preceduje s tou periodou zhruba 26 000 let. Tak tyto tři pohyby Koperník identifikoval a vtělil už přímo do základu toho svého heliocentrického systému. No jo, tak to schéma vypadá pěkně, ale v detailu to byl nesmírně složitý systém. Tak podívejte se na to. On sice dynamicky správně uspořádal celou tu soustavu, že Slunce je uprostřed, ale stále předpokládal pevné křišťálové sféry. A aby dosáhl stejné přesnosti jako před ním Ptolemaios, tak navrhl složitou soustavu kruhových pohybů. Takže stále tam jsou deferenty a epicykly. To znamená, on skládá pouze kruhové pohyby, dokonce si představoval, že jsou fakt unášeny křišťálovými sférami. Ale samozřejmě, aby docílil souladu s těmi pozorováními, tomu právě trvalo těch zhruba 20-25 let jako úvah a tak dále, tak to musel takhle velice složitě konstruovat. Takže třeba pohyb Země, předtím to byl pohyb Slunce kolem Země, a teď je to pohyb Země kolem Slunce, tak je uspůsoben takto. Není to tak, že by tady bylo sluníčko a po kružnici běhala Země, je to jinak. Tady je Slunce, tady je pomocná kružnice, po té pomocné kružnici běhá epicyklus a tady potom epicyklu běhá další kružnice a ta vymezuje dráhu Země. Tady tam jsou celkem tři kružnice takhle udělané. Takže on se sice zbavil ekvantů, ale za tu cenu, že tam musel přidat další kružnici, zhruba řečeno. A podobně, tady máme vnější planetu, tak zase tady je Slunce, tady jakoby běhalo to Země, co bychom měli převzít celý ten obrázek. A tady si všimnete, je vnější deferent, epicyklus, no jo, ale všimnete, ten epicyklus, ten je nafitován na nějaký další pomocný bod tady a vůči němu se nějak otáčí, takže no, moc jednoduchý to není. A když se podíváme na Venuši a Merkur, tak je to ještě složitější. To už vůbec nemluvím o tom, že tohleto S není Slunce, ale takzvané pomocné střední Slunce. A tady u toho Merkura je tam dokonce ještě další kružnici navíc. Takže tady máme sice Zemi a tady běhá Merkur, ale ten běhá po kružnici, po kružnici, po kružnici. Takže, co tím chci říct? Je ten systém je dobře uspořádaný, ale aby dosáhl prakticky použitelných numerických souhlasů s pozorováním, tak je to takhle komplikovaný. Vlastně těch kružnic tam neubylo, naopak možná i trochu přibylo. Tak to je potřeba říci, že jo? Jako vždycky se řekne, ano, Koperník přišel s revolucí, přeuspořádal to a všechno bylo jasné, jenže v detailu to bylo složitý. Jako. Takže vesmírný stroj, jak říká Horský, začal pracovat v rozumném uspořádání po Koperníkovi, ale ještě nedokonale. Že jo? Je to pořád složitý systém. A podívejte se na to. Tak tady jsem ty systémy světa převzal tady z téhleté knihy, kde je to nakresleno přeci jenom teď ještě trošku podrobněji. Tady vlevo je Ptolemaios a tady Koperník, tak jako zdá se nám to jednodušší. Co je tady uděláno je, že tady jsou nakresleny kružnice, ale všimněte si, že oni nemají společný střed, že jsou tak různě vyosený, tak aby to souhlasilo s těmi pozorováními. No a vždycky to je tak, že tahle ta čára míří do toho, kde je střed té dané kružnice a na nich jsou vždycky ty epicykly. Tak to je vlastně ten Ptolemaios v detailu trošku větším, než to bylo schéma před těma dvěma slajdama. A u toho Koperníka je to vlastně ještě šílenější. Tady vidíte třeba ten Jupiter, tak ten tady má nějakou kružnici, ale ta je na další kružnici. No, tak a tady třeba měsíc, podívejte se, to je kružnice, epicyklus, epicyklus, epicyklus. No proč? No, protože ten měsíc byl měřen celkou přesností, kde ten je blízko. Tak aby se vysvětlila dobře, opravdu tady je skutečná dráha mezi hvězdama, no tak bylo potřeba takovýhle rektifikace. Tylerův rozvoj do dalšího řádu, ovšem jako teď v kruhových pohybech, že jo, kdybych to řekl taky jednoduše. Tak prosím vás pěkně, jaký je závěr toho mého povídání, té první části tady. Koperník udělal úžasnou věc, správně dynamicky dal sluníčko do středu, ale ten jeho systém detailu je stále kruhové pohyby a je to dost složitá soustava v detailu. Takže pojďme se zase zpátky vrátit těm schématům. Jak se to běžně kreslí v různých mapách, tak třeba tohle je krásná mapa, pozdější 17-19, je to kolorovaný měděry, tady takhle vidíme shrnutí těch různých modelů systému světa. Tady je armilární sféra, o kterých jsem tady mluvil minule. Tady máme Koperníka, tady máme Ptolemaia, tady máme Bráheho systém a tady další kompromisní systém. Tak pojďme se na to podívat v detailu. Tak Ptolemaios, zpátky teda k tomu schématu, aristotelovská soustava. Tady jsou čtyři sféry. Země obklopená vodou, vzduchem a ohněm, to jsou ty první čtyři sféry. Pak je tady dráha lunární, to je měsíc, Merkur, Venuše, Slunce a tak to pokračuje k nějším. Tady pak je ten nější první hybatel a empirický svět tam někde úplně venku. Země je v centru, tak to víme.
Když se podíváme teda ke Koperníkovi, tak ne v tom detailu jako na předchozích snímcích, ale tady máme samozřejmě sluníčko dominantní a kolem běhá Merkur, Venuše, naše Země oklopená Lunou a tak dále a tak dále. Všimněte si, že tady je to pozdější, už Jupiter a Saturn mají své vlastní měsíce zakresleny. Je to rok 1719. Slunce je v centru. Tak, chci k tomu něco říct, tak to asi všichni víme. Tak teď se podívejme na ten další systém, systém světa Bráheův. Tak tím se chci plynule dostat Tychonovi Bráhem a co on udělal a jak, čím byl přínosem. Bráhe vymyslel a prosazoval kompromisní systém, který spočíval v tom, že přiznal, že Slunce je ve středu soustavy pro Merkur, Venuši, Mars, Jupiter a Saturn, včetně případně jejich satelitů, ale Země zůstává ve středu, kolem ní obíhá Měsíc a kolem Země obíhá Slunce a kolem Slunce pak už. Takže je to kompromisní systém. Kinematicky je to samozřejmě jedno jak druhé. Můžu samozřejmě vzít počátek souřadnic, kde chci. Není to jedno dynamicky, že jo? Není to jedno fyzikálně, ale kinematicky je to samozřejmě možné. Takže to je ten Bráheho kompromisní systém a teď Bráhe, jak budu za chvíličku říkal, byl král astronomie, prostě jeden z největších pozorovatelů všech dob. A to, že prosazoval a vymýšlel tento systém, nebylo jen tak nic za nic. Nebyl hloupý člověk, on to měl nějaký důvod. A ten důvod byl v tom, že on nenapozoroval paralaxu Marsu. On věděl, že kdyby napozoroval, že v průběhu dne, ráno a večer se mu Mars promítá na trošku jiná místa oproti pozadí hvězd, tak by věděl, že má pravdu Koperník a stal by se přesvědčeným Koperníkovcem. A vlastně 20 let svého úsilí Bráhe věnoval tomu, že chtěl naměřit paralaxu Marsu a tím jasně rozhodnout, jestli má pravdu Koperník nebo Ptolemaios. A jemu se to nepodařilo. A nepodařilo se mu to, protože to bylo na samé hranici možností. Samozřejmě tenkrát ještě nebyl žádný dalekohled, jenom pozoroval jenom pouhým okem a jeho velké úžasné přístroje, které budu za chvíličku ukazovat, dosahovaly citlivosti zhruba tak jedné, spíše dvou úhlových minut. Zatímco při dnešních rozměrech, jak známe sluneční soustavu, víme, že ta denní paralaxa Marsu činí polovinu úhlové minuty. To znamená, vidíte, že to nebylo daleko, nebylo to řádově. Jako stačilo dvakrát, třikrát přesnější měření a on by ji naměřil a stal by se přesvědčeným Koperníkovcem. Ale k tomu nedošlo prostě. Takže ten důvod, proč on byl pro ten kompromisní systém, byl tento, experimentální v podstatě. On věřil pozorování. Tak to máme tady Bráheho, no a tady ho vidíme, jak na nás hlíží a tady je přímo z jeho rukopisu Země, kolem teda obíhá Měsíc, tady sluníčko a kolem něj pak všechno ostatní. A tady si všimněte, tady je nakreslená dráha komety, kterou pozoroval v roce 1577. On již dokázal ve spolupráci s Tadeášem Hájem z Hájku, že obíhá kolem sluníčka, že je v nadlunární sféře a tím samozřejmě jasně naboural tu aristotelovskou zkostnatělou představu, že v nadlunární sféře se nemůže nic dít nového. A tím se dostáváme k Tychonovi Bráhem. Tak stručný životopis, tak opět omlouvám se, řeknu vždycky jenom kratice něco, protože čas kvapí a čináká nás toho hodně. Narodil se 1546 a zemřel 1601 z Dánsku v Kunstrupu, což je tadyhle někde, za úžinou Eresund. Význačný je tím, že vybudoval unikátní observatoř Uraniborg, který vidíme na tomhletom obrázku. Ta úžina Eresund byla dominantní úžinou, kde byla velká lodní doprava, že jo? Takže to bylo skutečně jako význačné místo. A on dostal od krále v podstatě tento ostrov, který měří asi tak zhruba 4 na 2 km k dispozici a vybudoval tam v průběhu několika let, 76 až 80, jedinečnou observatoř, kterou nazval Uraniborg, hrad Uránie, tj. Můzy astronomie. Dokonce víme, kolik to stálo. Uvádí, že to stálo víc než tunu zlata, tak přepočtu na tehdejší měnu něco jako 100 000 dolarů. Tak to rozhodně byla levná věc, byla to drahá observatoř, nevím, kdybychom to dneska přepočetli na CERN nebo nějaké jiné naše velké observatoře. Rozhodně to nebylo nic levného a celoživotní úsilí Bráheho bylo tomu investováno. Mimochodem, tadyhle je Elsinor, který že jo, pak známe všichni z Hamleta, a tak jenom tak, když se narodil Shakespeare 1564, takže krátce na to nemám. Celý 20 let na to se narodí Shakespeare, aby tady do toho Elsinoru umístil Hamlet. Takže Eresund a Uraniborg. No ale v roce 97 musel utéct, nepohodl se s novým králem
a přes Německo přichází do Prahy. A proto o něm tady tak rádi mluvíme, protože závěr jeho života je teda v Praze. Přichází v červnu 99 na dvůr císaře Rudolfa II., stává se císařským astronomem. Má tady řadu přátel, Jana Jesenského, Tadeáše Sáhlíka, o něm jsem už mluvil, s nímž spolu pozoroval kometu a i supernovu v Kasiopeji o pár let předtím a tak dále. Bráhe bohužel záhy umírá, vidíte, 24. října 61 a je pochován v Týnském chrámu, tady vidíte jeho hrob a tady je ten náhrobní kámen ze slinivenského mramoru, na němž je napsáno nikoli moc a bohatství, ale vědění vládne žezlem času. Tak tady máme ten jeho Uradiborg na ostrově Hven a tady Prahu, jako ta dvě hlavní místa, kde pobýval a tvořil. Co dělal? Za co jsme mu vděční? Za bezprecedentní řadu extrémně přesných systematických pozorování hvězd, měsíce a především planety Marsu, u nichž v průběhu těch zhruba 20 let napozoroval více než 10 oběhů a pečlivě zaznamenal ve svých knihách. Dociloval toho pomocí unikátních přístrojů, který geniálně vymýšlel a podrobně popsal v tomhletom svém díle, zkráceně nazývané Mechanika z roku 1598, tohle to je ten latinský název, Přístroje obnovené astronomie. On doslova kladl základy úplně nové astronomie, úplně nového typu, velice přesné a tak dále. Tohleto dílo, si všimněte, bylo vydáno poté, co musel utéct. A v podstatě to byl takový propagační leták, něco jako grantová žádost, kterou on nechal velice pečlivě ilustrovat a rozeslal všude možně, i teda v prostřednictvím Tadeáše Hájka z Hájku, který ho už dlouho zval do Prahy, se to dostal k Rudolfovi II. A díky tomu byl do Prahy pozván a uspěl tedy v grantové přihlášce v tomto slova smyslu. Za chvilku vám ukážu nějaké ty obrázky, ale teď ještě ten Hven a Uraniborg. Tak tady vidíte na vyobrazení teda z pozdější doby z těchto dvou děl, které jsou ovšem velice přesně zaznamenány v tom díle Bráheovým, v tom, o kterém jsem tady hovořil, v té mechanice, a podle těch obrázků byly tedy pak pečlivě do rytin přeneseny. Tak tady vidíte tu jeho observatoř Uraniborg, tady v dalším detailu. To byla opravdu fakt úžasná laboratoř. Tak nahoře tady v tomhletom horním patře tam bylo 8 ložnic pro asistenty, takže on samozřejmě měl řadu pomocníků a tam je tak jako hostil v těch horních komůrkách. V tomhletom dolním patře byly 4 hlavní pozorovatelé, to jsou tady tyhle ty stanové střechy. A on je samozřejmě vysunul na sever a na jih oproti té hlavní budově, aby tam byl poměrně panoramatický rozhled a odtamtad těmi sextanty a kvadranty a dalšími přístroji měřil ty polohy třeba Marsu a tak dále. Tak to jsou tady ty pozorovatelny. Současně tady byla krásná letní jídelna s výhledem na ten Øresund a další komory. Tady v tomto patře byly knihovny, zimní jídelna a 3 ložnice. Tady vidíte řez tím spodním patrem, tak tady len opravdu byla studovna, knihovna a tak dále a tak dále. A dole ještě byla laboratoř, alchymická, chemická laboratoř, prostě kde experimentoval a podobně. Takže dokonale vědecké zázemí, jako vybudoval si ho k svému obrazu. A tam tedy 20 let žil. Tak tady vidíme schematickou mapu toho ostrovu Hven. Tak můžete tam zkusit tady tu observatoř. Je tadyhle uprostřed, podívejte, tak to je ono, tady takhle. A tady je v detailu. Obklopeno krásnými zahradami, jednak okrašlujícími a jednak také že jo, pro zeleninu a ovoce, takže to fungovalo i pro praktické účely. To je současný stav, ta budova neexistuje, ona byla do značné míry ze dřeva, jsou tam jenom základy, ovšem oni je v poslední době rekonstruují, aspoň do té podoby těch nějších zahrad a podobně, tak to, jestli tam někdy pojedete, tak tam něco takového spatříte. Tak. A tady si ještě můžete všimnout, na této vedutě, kromě Uraniborgu, jsou tady další 4 jeho observatoře. Jedna poblíž Hamburku, přes kterou on putoval teda z Dánska do Prahy, a pak jsou tady 3 observatoře v Čechách. V Benátkách nad Jizerou, kde chtěl postavit nový Uraniborg, Belvedere, Královský letohrádek, královny Anny, a tady Curtiův dům na Pohořelci dneska. Tak to jsou 3 další místa, kde on pobýval a pozoroval. Pojďme se podívat ale nejdřív na ty jeho úžasné přístroje. Tak tady na tomto obrázku máme jeho největší přístroj, ohromný zední kvadrant rozměru několika metrů. Tady je sám Tycho Brahe, který určuje, co se má dělat a všechno to řídí, a tady jsou jeho pomocníci. Jeden kouká přes velice sofistikovaný systém vizírů a noniů a zaznamenává výšku třeba toho Marsu.
Další pomocník odečítá přesný čas a třetí to zaznamenává do těch knih, které jsou tady nad jeho hlavou, takže tady to jsou deníky pozorovací, právě měření den, co noc, 20 let, prostě co se dalo vidět, tak tam zaznamenávali. S nebývalou přesností jedno až dvě někdy úhlové minuty, což je na hranici toho, co se dá prostým okem. Všimněte si, že v pozadí jsou také ty tři plány toho Uraniborku. Tady jsou ty vnější ochozy s těmi dalšími sextanty, admirálními sférami, kvadranty a tak dále. Tady je studovna s velkým globem a tady je ta alchemická laboratoř, tady je Prahého pejsek. Tohle to je pár obrázků faksimilí toho díla Astronomia Instaturate Mechanica, to znamená přísty obnovené astronomie, které vyšly teď i v českém překladu. Já tady mám ne ty malované obrázky, ale ten celý text s těmi původními dřevoryty. Vyšlo to v roce kolem roku 96. Díky opět tedy Aleně a Petrovi Hadravovým, o kterým jsem tady minule hovořil, v krásném nakladatelství Koniáš Press. Vidíte, jak to byly krásné, precizní přístroje, armilární sféra, velká sféra, z níž je tady vlastně jenom ten základní kruh a další sextanty, kvadranty a podobně. Těch přístrojů on tady popisuje několik desítek, nevím přesně, 80 nebo a tak jak. A taky tady podrobně popisuje to své bydliště, tak podívejte se tady, třeba je vidět ten Uraniborg, včetně těch jeho zahrad. Tady dál je popisováno, jak vypadal, která místnost a co tam kde bylo. Tak ty obrázky jsou převzaty vlastně z té mechaniky, tak to se pak můžete podívat. Tak to jsem chtěl jenom ukázat jeho přístroje. Všimněte, že ta grantová zpráva byla opravdu precizně vyrobena. Jo? Prostě perfektně zacíleno na to, co bylo potřeba. To oslnilo Rudolfa II. Bez pochyby a tak ho hned pozval a financoval ho. Že? Kde byl v Čechách? Už jsem o tom hovořil. To jsou tyhle ty tři místa na té vedutě. Benátky nad Jizerou, to byl zámeček, který tenkrát Rudolfovi patřil. Tady vidíte na nároží krásná sgrafita slovenskými výjevy a tady ta patra, především to horní, patřilo Bráhemu a tam několik měsíců, možná půl roku pobýval. Všimněte si, tady to okno je hlubší, to Bráhe proboural, aby tam mohl takhle koukat jako tím Marzem. Dodneska jsou tam nějaké čáry na stěně. Je tam pěkné muzeum, můžete se tam někdy zastavit. Benátky nad Jizerou, víte, po R10 směrem na Boleslav Mladou, tak asi 30 km od Prahy. Já jsem z Mladý Boleslavy, tak jsem tam přesto jezdíval do Prahy, jsem jezdíval na Matfis, tak znám důkladně celá. No, tady máme samozřejmě Královský letohrádek, nádherný, říká se nejkrásnější neznační stavba na sever od Alp, postavená nedlouho předtím, než Bráhe přišel, podívejte se, Paolo della Stella, dokončeno 1565, Bráhe přichází 1599, krásná novostavba. Oni pozorovali evidentně z těch jižních balustrád, protože potřebovali mít jižní obzor samozřejmě, že? No a to třetí místo, takzvaný Curtiův dům, dneska už nestojí, jsou tam ale jeho základy. Je tam pomník, teda, že, monument Bráhe a Kepler a je to tam, kde je dneska gymnázium Jana Keplera. Někdo je možná z gymnázia Jana Keplera tady. Ne? No. Tak, přístroje. No tak, Kepler, Bráhe nechal přivést ty přístroje, které se dali převést, prakticky všechny, z toho Hvenu do Prahy, ale trvalo to rok až dva, takže to jsem v podstatě dorazilo těsně před jeho smrtí a moc si těch přístrojů neužil. Pak byly uskladněny v letohrádku zhruba tak 10-15 let a pak zmizly nenávratně a v podstatě se o nich už nic neví. Nicméně zachovalo se několik autentických přístrojů, třeba tento sextant, který sestavil Erasmus Habermel přímo tady v Praze v roce 16 a druhý sestavil Jost Birgi. Ty jsou dneska v našem Národním technickém muzeu. A opravdu jsou to přístroje, především ten Birgiho přístroj, který mi měřil Bráhe a Kepler také. Praha Rudolfa II. Tak to by byla samostatná přednáška, historika. Obecně já jsem amatér historie vědy, tak co o to mám říct? Praha byla sídelní město říše, politické říše od roku 1583. Rudolf II. Tady ho vidíme na krásném obraze Hansa von Aachen z roku 1607. Dneska je v Kunsthistorickém muzeu ve Vídni. Je to pravděpodobně jeho nejrealističtější portrét. Tak to opravdu vypadal, že jo. Takhle ho vídal a potkával Kepler. Tady jsem vybral tyhle ty dvě krásné veduty. Jedna je dřevoryt 1562, Bratislavský prospekt. Druhá pak je ten slavný Sádlerův prospekt z roku 1606, takže tady můžeme vidět, jak vypadala Praha v té době. Také můžete vidět, jak i ten rozkvět umění a technik postoupil od dřevorytu docela hrubého takovým krásným detailním jedirytinám během několika desítek let. V tom je vidět i schopnost tehdejších umělců a
a techniky vůbec a tak dále. Ale nebylo to jen politické centrum říše, bylo to astronomické centrum světa. Tady jsou ty observatoře, to je ten letohrádek královny Anny, že jo, odkud tedy Bráhe a Kepler pozorovali. No ale nebyl to jenom Bráhe. Za Bráhem přišel Kepler. A to je unikátní okamžik v dějinách lidstva, kdy se tyto dva potkali, nejlepší teoretik své doby, s nejlepším pozorovatelem, možná nejen své doby. A jistou dobu spolu mohli spolupracovat a předat si to, co si potřebovali předat. Bráhe byl císařský astronom, to byl jeho oficiální titul. A Johannes Kepler se pak stal císařským matematikem, to znamená, byly to nejvyšší věci říše té doby v podstatě v tomto slova smyslu, aspoň co se týče přírodovědy. Tady je mám na obrázku, který mám rád, to je litografie od Oldřicha Kulhánka, nedávno zesnulého známého z našich bankovek, naše bankovky. Tohle to je z jeho cyklu Rudolfínského z roku 1989 a tohle se jmenuje příznačně astronomia, že? Tak to je pěkné. Vidíme tady ty dva velikány a jejich myšlenkové konstrukce v hlavě a jejich konstrukce fyzické v rukou. Setkali se, víme přesně kdy, 3. února 1600 v Benátkách, to je zaznamenáno v denících, a Kepler tam pobyl v těch Benátkách 4 měsíce a tam se poprvé seznamovali navzájem s těmi daty a tak dále. Pak odešel do Štýrského Hradce, uvažoval o tom, jestli má přijít zpátky do Prahy. Mezitím ovšem musel odejít z důvodu náboženských, takže zakotvil v Praze na dlouhou dobu, 12 let, a to bylo jeho nejšťastnější období, nejplodnější období jeho života. Ta spolupráce Keplera a Bráheho trvala krátce, jak je vidět, do smrti Bráheho v říjnu 1601, takže necelé dva roky. A nebyla úplně bez problémů. Samozřejmě mezi nimi byly povahy, rozdíl věku, různé rozdíly, rozdíl věku, o generaci byly od sebe. Asi i povah původu. Kepler pocházel z naprosto chudé, nuzné rodiny. Bráhe byl šlechtic, že jo, jako 100 000 dolarů klidně tunu zlata investoval do svých zálib, ne, postavit si nějakou observatoř. Tak úplně diametrální jiné zázemí, že? A tak dále. Ale přesto, jako, to přineslo skvělé plody. Jejich očekávání z počátku byla jiná. Bráhe toužil po výborné matematikovi, který by rozpracoval jeho systém světa, ten kombinovaný systém. Tak to byly hlavní důvody pravděpodobně, proč Bráhe zve Keplera do Prahy. Kepler naopak toužil pro Bráheho vynikajících datech, po těch jeho observačních pozorováních, protože Kepler nevěřil, nebo nechtěl moc uvěřit ten systém Bráheův, byl přesvědčený koperníkovec, heliocentrik od samého začátku a chtěl ten systém vybudovat a ne budovat nějaký kompromisní systém. Nakonec to opravdu dopadlo tak, že tedy Bráhe umírá a Kepler se po jistých peripetích dostává k těm datům a používá je k tomu, aby vybudoval novou koncepci světa, aby objevil své elipsy a zákon ploch. O čemž budeme, je to další povídání, což je jistě triumf toho Koperníkova heliocentrického modelu světa a definitivní pád aristotelovsko-ptolemajovské koncepce světa. V tomto smyslu je to skutečně počátek moderní fyziky. Tak teď něco o Koperníkovi, tak dovolte mi minutu tomu věnovat. Všimněte si, 1571 až 1630, přichází do Prahy uprostřed svého života v roce 1600. Narozen v chudé rovině ve Walderstadt u Stuttgartu, už jsem to líčil. Vystudoval tu v Tübingen u slavného astronoma Mestlina a už od té doby se stal přesvědčeným Koperníkovcem. Záhy, uvědomte si to, že vůbec nebylo snadné prosadit tu knihu o obězích nebeských sfér, ale Kepler okamžitě pochopil, že jako tudy vede cesta vpřed. Jistou dobu učil ve Štýrském Hradci na gymnáziu, ale kvůli víře musel odejít a přichází tedy do Prahy, částečně jsem o tom už hovořil. A pobyl tady 12 let jako císařský matematik a bylo to opravdu nejradostnější období jeho života. Do té doby spadají teda to, co nás tady dneska bude primárně zajímat, dva zákony oběhu planet, ten třetí pak byl až poté v Linci, ale další věci. Pozoroval supernovu v roce 1604 a popsal ji. Opět další zásah Aristotelovu systému. Prokázal, že nová hvězda se objevila někde na lunární sféře, tudíž tam, kde by se žádná nová hvězda neměla objevovat, se najednou objevila. Takže Bráhe i Kepler dostali každý svoji supernovu. To je úžasný, ne? Oba si to zasloužili, ale vybrali nám to na několik set let dopředu, od té doby žádná nebyla. Ale
tyto dvě supernovy sehrály svoji klíčovou roli právě v ten okamžik, kdy se měly objevit. Protože pomohly k tomu bádu aristotelovské soustavy. Jeho díla z aptiky a tak dále. Připomenul bych, že měl řadu významných přátel, především rektora naší alma mater Martina Bacháčka z Neuměřic, ale také z významné vědce a politiky Jan Jesenský, Václav Budovec Budova, Krištof Haran z Požadovic, všichni tři popraveni, že z důvodu náboženských. Jako stýkal se s politickou a vědeckou elitou té doby tady. Jako, to je to, co jsem tím chtěl hlavně říct. Po smrti Rudolfa II. 1612 odchází, pobývá dlouhá léta v Linci a pak v Ulmu 3 roky, to protože tam připravuje k vydání rudolfínské tabulky, k tomu za chvíličku ještě krátce dostanu. A pak různě cestuje po různých městech v Německu, v Čechách, je ve službách Valdštejnových v Zaháni a umírá v Řezně 1630. To je jeho rodný dům ve Waldberstadt a to je jeho úmrtní dům v Regensburgu. V Praze pobýval, nebudu to příliš probírat, na několika místech, spíš bych se jenom zmínil, že od roku 1604 do roku 1607, kdy dokončuje své klíčové dílo Astronomia Nova, pobývá na univerzitní půdě, hostí ho přímo rektor Martin Bacháček z Neuměřic, dokonce mu staví pozorovatelnu na zahradě Václavské koleje, blízko ovocného trhu, dneska co je rektorát a podobně. Takže v tomto slova smyslu můžeme i říkat, že Astronomia Nova vznikla na půdě této naší univerzity. Podrobně je to popsáno v unikátní, a to i ve světovém kontextu, knize nazvané Kepler v Praze od již několikrát zmiňovaného minule a dneska Zdeňka Horského. Tady doporučuji si půjčit v knihovně, bohužel to není už běžně k dostání. V antikvariátu jsem to koupil dokonce i nedávno. Delší dobu už usiluji o to, aby byla reedice, ale nějak se mi pořád nedaří přesvědčit, aby to nějak vyšlo. Zasloužil by si to jak Kepler, tak Horský. Keplerovo dílo, tak prosím pěkně, tady jsem se pokusil jenom sepsat některá, ne úplně všechna, jeho díla, jak šla po sobě. A ta, co jsou tady tak trošku zažlucená, to jsou ta hlavní a ty jsou tady jejich titulní stránky. První z nich Mysterium kosmografické, to jsou ty platonské objekty do sebe vnořené a tak dále, to jste asi všichni viděli. Astronomická část optiky. O nové hvězdě, už jsme o ní hovořili, z roku 1604 vyšlo 1607, to je tady. Rozmluva, rozprava s hvězdním poslem 1610, okamžitá reakce na Galileova pozorování pomocí dalekohledu. Tak to je tady toto dílo. Dioptrika, kde přichází se svojí koncepcí dalekohledu, jinou než má Galileo. Galileo má spojku a rozptylku, a Kepler má spojku a spojku, že jo, všichni víme. Tak to je tady v tom díle. Tady vidíte oslava, rozpracování Koperníkova systému, to je tady to dílo. Harmonie světa, kde se objevuje třetí Keplerův zákon z Lince. Logaritmické tabulky, počítal léta a léta počítal dělat logaritmické tabulky. No to proto, aby mohl počítat rudolfínské tabulky, jeho hlavní dílo asi hned po Astronomii Nova. A posmrtně vydané, ale v Praze napsané, takzvaný Sen, velice pozorné dílo, nebudu se o tom dál zmiňovat. Takže fenomenálně pracovitý člověk, prostě po mnoha liních, optika, astronomie, matematika. Já se zmíním o těchto dvou nejvýznamnějších dílech a rudolfínských tabulkách, které vydával postupně v rozmezí 3 let, ale počítal je desítky let, celou tu dobu vlastně od roku 1600, což slíbil Bráhemu, že z těch jeho pozorování udělá úplně nové, daleko přesnější tabulky. Tak všimněte si, 30-leté dílo v podstatě. A pak samozřejmě Astronomia Nova, ke kterému se budeme za chvilku věnovat. První a druhý zákon byl publikován tam. Tak ještě rudolfínské tabulky. Významná věc pro navigaci například. Umožňovali astronomům a lidem na lodi a kdekoliv jinde přesně určovat, v kterémkoliv okamžiku jsou hranice planet a naopak ze souhranic planet a nebeských objektů určovat, kde jsme na nezeměkouli. Tak to je původní smysl tabulek, vlastně jsou to efemeridy. Tady vidíme titulní stranu a tuhle tu další stránku, kde Kepler sám navrhl, co tam přesně má být, to je alegorický chrám astronomie, všimněte si na to, znám všechno se dá dekódovat. Tak tady vidíte přímo je ostrov Hven a tady je ten Nuraliborg. Tady je Koperník a tady je Bráhe. Jeho dva velké vzory. Teď tady nahoře je Habsburská orlice, které ze zobáku takhle padají dukáty. A občas některý tu a tam dopadne až tady
ke Keplerovi, který se tak krčí takhle na boku a v noci počítá v noční čepičce při svíci, tam počítá ty tabulky. Tak to je, myslím, nejenom symbolika, to je tak, jak skutečně to bylo. To dílo je monumentální a je věnováno hned třem císařům. Rudolf, Matyáš a Ferdinand. A od toho Ferdinanda, když to v roce 27 pak dovezl mu osobně, tak za ten Ferdinand dal teď nevím, jestli několik set nebo tisíc dolarů a tím zase mohl několik měsíců nebo několik let žít. Tak to je zhruba tak příběh tady ve stručnosti rudolfínských tabulek. Ale nás teď zajímá to pro nás nejpodstatnější dílo. Nová astronomie, Astronomia nova z roku 1609. Tady vidíte titulní stranu Fyzika nebes o pohybu hvězdy Mars, pozorování Tycho na Bráhe, sponzor Rudolf II, vždycky říkám největší písmo, to se nezměnilo, římský císař. Tady všimněte si, úporným mnohaletým studiem vypracoval v Praze Johannes Kepler, zní tady toto, že jsem to přeložil. Já neumím latinsky, tak jenom hádám, co tam je napsáno, ale něco takového tam bude. Johannes Kepler a 16. To dílo má 337 stran a 80 stran úvodu. A ten úvod je velice důležitý, protože tam přichází v podstatě z fyzikální koncepcí gravitace. Že by vlastně z planety kolem Slunce měly běhat z důvodu fyzikální, jsa přitahovány či ovlivňovány gravitační interakcí, kterou on všetnýkrát ještě nechápe jako radiální sílu, ale pak něco, co planetami postrkuje, něco jako loukotě kola, když se otáčí. On spíš uvažoval takové axiální pohyby než radiální. Ale rozhodně věděl o Gilbertově magnetismu z roku 1600 a po vzoru magnetismu si představoval, že tím prázdným prostorem, bychom už dneska možná řekli, interaguje sluníčko s planetou Mars. Nějaký ovlivňuje a díky tomu se Mars hýbe. Takže ta předmluva je už v roce těch 1605-9 před obrazem gravitační fyziky, zákona gravitace. Samozřejmě v prenatálním stádiu, ale už tady bychom to mohli dosledovat. Je to klíčové dílo v dějinách vědy. Zde byly publikovány zákon ploch a eliptická dráha Marsu a planet. Vzniklo to na půdě univerzity, už jsem říkal. A to dílo bylo kompletní už koncem roku 1605. Takže já jsem říkal, od roku 1604 do roku 7 pobýval na Václavské koleji u Martina Bacháčka a v této době to dílo bylo dokončeno. Trvalo pak další 4 roky, ty dukáty padaly pomalu zrovna od Rudolfa, tak to trvalo další 4 roky, než to bylo vydáno v této knižní podobě. Rozsah 400 stran, já vám za chvilku budu ukázat faksimily. Až budete mít čas, podívejte se na prezentaci, můžete si přečíst, v čem tam bylo to nové fyzikální pojetí gravitace, ale není tam ještě setrvačnost. Přichází s tou svojí hypotézou, kterou ovšem porovnává s daty a zajímavé je spíš zalistovat si tím, tak budu ukazovat, kde si to můžete najít. V podstatě to není axiomatické dílo po vzoru euklidových základů a nebo keplerových principí, kde by tam byly lema, věta, důsledek a tak dále. Spíš je to takový deník, kterým on popisuje své úspěchy a neúspěchy. Jo. A to je zajímavý, jo, prostě žádné další vědecké dílo tohoto rozsahu už nebylo psáno tímto stylem. A já bych to zase dneska spíš přirovnal k tomu, že to je taková upřímná grantová výroční zpráva. Jo. On každý rok tam jako napsal do těch dalších kapitol, co zrovna dělal, co se mu povedlo a co se mu zrovna nepovedlo a jak tápe a co všechno zkoušel a tak. Takže kdybychom dneska psali takhle grantové zprávy, tak nevím, jestli bychom příští grant dostali, jako, jo, ale tenkrát se to takhle mohl dovolit a vlastně je to úžasné nejenom z toho, že tam jsou ty zákony nějak systematicky odvozeny, ale dneska to je zpětně deník, jako co on kdy dělal a co zkoušel, je to ta historie, to, je to to dobrodružství poznání, ne, abych parafrázoval název celého cyklu, tak když si budete listovat a číst Astronomii nově, tak to tam takhle uvidíte, problém je, že to je napsané latinsky. Takže je to pro mě nečitelné, protože já latinsky bohužel neumím. Na druhou stranu, ta slova jsou taková univerzální, třeba. Jo, orbita je orbita a tak motus je pohyb a to se člověk časem naučí, jaká slova tam jsou, tak aspoň může identifikovat, co tam jako kde je. Nicméně existuje anglický překlad a ten už nám je jako dostupnější. Tak, digitální verze je tady. Kdybych byl teď nalogovaný, ale ztrácel bych tím čas, klikl bych tam na to, tak tam je přímo odkaz, takže až si to stáhne, tak stačí kliknout a ocitnete se tady někde v digitalizovaném archivu, tušíme to někde v Bavorsku možná, nevím, jestli v Mnichově nebo v Norim. A tam takhle můžete listovat stránku po stránce Astronomii Nova. Tak já se vám přiznám, že jsem Astronomii Nova do doby ještě před měsícem nikdy nelistoval. Neměl jsem ji nikdy v ruce, ani ji mít v ruce nebudu, protože jistě někde bude ukryta, někde v trezorech nebo v knihovně a tak. Ale výhoda internetu a toho, že věda postoupila a že opravdu funguje,
Tak každý v našem laptopu dneska máme přístup na internet a můžeme, možná někdo tady má laptop, nebo dokonce dneska i ty mobily, ne? Tak můžete listovat mobil. Zkuste tam podívat jako a prolistovat si ty stránky. Stojí to za to, je to opravdu pozoruhodný to vidět. Tak co tam uvidíte? Tohle. Ta kniha má 5 částí a podívejte se, jak byl Kepler systematický. On hned v úvodu obsah takhle dokonale strukturuje a říká, co kde v každé kapitole jako je. Tak takhle bychom možná měli psát knížky a učebnice dneska. Jo. To dílo ale je strukturované poměrně složitě, jak jsem říkal. Něco jsou jasné výpočty a něco je takové tápání a pak tam to vkládá fyziku a se geometrii. Takže v tomto slova smyslu to není úplně jako snadné čtení, ale je to dobře strukturované. Hned na první stránce najdete tohle. Komentář k pohybu hvězdy Mars. Což je přesně to, co on slíbil Kepler Brahemu a taky dělá. Všimněte si, co tady má na první obrázek. No, jsem tady promítal minule, ne? Když jsem hovořil o těch obzorníkových souřadnicích a o těch rovníkových, tak rectas denza, deklinace, no tak to je, on tady hned definuje souřadný systém, co a jak bude odečítat a tak dále. Takže to on samozřejmě věděl a dělal. Tak na stránce 4 najdete takovýhle úchvatný obrázek a ten je klíčem k tomu všemu dalšímu. To, co je tady nakresleno, je trajektorie dráhy Mars v průběhu zhruba 20 let na základě pozorování, které Brahe prováděl na Hvenu mezi lety 1580 až 1596, kdy postupně došlo, protože ta doba oběhu je něco jako 2 roky, došlo k osmi oběhům a osmi přiblížením k Zemi. Tady máte smyčky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je to samozřejmě z pohledu Země, z pohledu té geocentrické soustavy. To znamená, tadyhle v tom okamžiku, tady je Země a tady je Mars, když je nejblíž a dělá ten retrográdní pohyb, jak jsem tady o něm hovořil minule. Ten retrográdní pohyb je nejsilnější zpětný, když je právě Mars Zemi nejblíž a je v opozici ke Slunci. To znamená, já jsem tady, Slunce je tam a Mars je tady a jsme tudíž nejblíž a v ten okamžik úhlové rychlosti způsobí, že se Mars pohybuje pospátku. Takže v tento okamžik nastává opozice Marsu vůči Slunci. V tento okamžik je Mars Zemi nejblíž a to jsou tyto špičky na těchto křivkách. To jsou vrcholy těch smyček. Jak za chvilku uvidíme, z přesných pozic těchto smyček Kepler odvozuje tyto své dva zákony, když tady budu hovořit. Z těchto 8 smyček. Tak na straně 4 tam máte nakreslen. Tak, na straně 6, jen tak jako bokem, dělá první věc, dokazuje 1601, to ještě asi ukazoval Brahemu, že Mars obíhá v jedné rovině. Vůbec není triviální věc, když vidíte nějakou smyčku takhle a teď to jako odměříte si, kde teda jsou na obloze, kam se vám promítají, tak dokázat, že to je jedna rovina. Jedna rovina. No vůči Slunci už teď, že jo, samozřejmě on je heliocentrik, on to dělá z hlediska Slunce. Dokázal, že sklon té roviny se nemění, určil excentricitu Marsu a spočítal, kde leží přímka apsid, neboli spojnice perihelium a felium. Tak prosím vás pěkně, krásná Apollinova úloha ze 4 nebo 5 pozorování na té kružnici, trigonometrie, výpočet, krásný vzoreček a spočítal, kde je odsluní a kde je přísluní Marsu. Na straně 6. Takže z pozorování Brahe a hned dělá takovéto závěry. No a pak přichází na straně 12 něco, co se nazývá zástupná nebo pracovní hypotéza. Tak vidíte, teď jako on skočí někam jinam a dělá chvilku něco jiného. Jo. To, co on tady dělá, snaží se vylepšit Ptolemajův systém, přesně řečeno, vylepšit ekvant. V tomto slova smyslu, on sice věří heliocentrické soustavě, takže je Koperníkovec, ale nevěří Koperníkovi. Nechápe, proč zavrhl ekvant a všechno nahradil nějakýma kružnicema, protože pro Keplera jsou kružnice něco, co je umělý, matematický a on tuší, že ta fyzika bude složitější, že ty křivky asi budou jiný. Než. Takže zatímco Koperníkovi vadějí ekvanty a zachovává epicykly, tak heliocentry Kepler dělá právě opak. Jemu nevadějí žádný ekvanty, pomocní body, na cestě k něčemu dál, ale úplně chce se zbavit epicyklu. A přichází s touto hypotézou, v podstatě jakousi vylepšením, modifikací Ptolemajova nápadu, který spočívá v tom, že planeta, v daném případě třeba Mars, obíhá po kružnici, to je ten deferent, tady má střed O.
A tady někde je teda sluníčko, už ne země, už tam má S jako slunce, jako tady jo, na tom obrázku, který je převzatý z této knihy, kterou jsem tady minule ukazoval a znova ještě ukazuju, protože... Tak slunce je tady. A teď tady je ten pomocný bod Q, ten ekvant. A Ptolemaios ve své soustavě, kde samozřejmě místo slunce má Zemi, ale je to stejná idea, dává ten ekvant tak, aby byl stejně daleko od středu jako to S, to znamená vzdálenost... Pardon, R je poloměr kružnice, to velký R, a tady mám číselný faktor G a tady F. Takže u Ptolemája je to nastaveno tak, že malé G je stejné jako F. Tady mám střed toho té velké kružnice, sluníčko je na nějakou vzdálenost excentricky tady a ten pomocný ekvant je stejně daleko na druhou stranu. Je to střed. No a tak Kepler přichází s tím nápadem, proč by to mělo být zrovna stejně daleko. Co kdybych to otočil? Co kdybychom řekli, že to je nějaký poměr neurčený, nějaký neznámý? A podíváme se do skutečných experimentálních dat Braheho a zkusíme nafitovat ta data tak, aby to F a G bylo optimální. Tak to je nádherná fyzikální geometrická úloha. Mám naměřená data a snažím se tím fitovat kružnici co nejlépe. A to udělá. Předpokládá tedy zpočátku kruhovou dráhu Braheho měření Marsu a po velmi dlouhých výpočtech nalezl, že ten optimální podíl F u Guge je 0,64. Nikoliv 1, jako bylo třeba u Ptolemaia. A tím vylepší Koperníka. Možnosti předpovídat jako ty polohy. A nyní to ověřuje. Zjistí, že když zvolí takhle polohu toho ekvantu, tak úhlové polohy, to znamená úhel, kde se nachází Mars na té kružnici, zatím prozatímní, jsou ve vynikajícím souhlase, že prostě mu to sedí úplně perfektně jako s tím, co ten Brahe naměřil, když to zvolí přesně takhle. Ale na druhou stranu, to není jediná věc, kterou musí on zajistit. On ještě musí zajistit, že na daném úhlu pozorováno ze Země je vzdálenost Marsu od Slunce ta správná, která odpovídá tomu přepočtu. A to vůbec nefunguje. Protože zjišťuje, že aby správně nafitoval vzdálenost Marsu v ten okamžik, tak by ten podíl měl být FQG 1, tak jako je u toho Ptolemaia. Tak to je takový úvod do toho, jenom já vám to říkám proto, abyste viděli, jako, jaký, co všechno on jako řešil jo, jako, a jak postupoval. Je to fascinující. Jo. Takže on zjišťuje vážný rozpor. On tady má data z Marsu a teď to fituje aproximativně lépe než Ptolemaius a Koperník a zjišťuje, že tu má rozpor, že co se týče Země jakoby délky úhlové, mu to perfektně funguje pro jeden podíl FQG je 0,64, ale pro vzdálenosti mu to vůbec nefunguje, má tam jiné číslo. Mimochodem, když bychom to dneska, a to se tady v té knize počítá, to pak můžete když tak nalistovat ty stránky, když bychom tam dali tu skutečnou elipsu, tu správnou trajektorii, tak zjistíte, že ta aproximace tímto způsobem optimální je 0,6. Není to fascinující, takže on pořád ještě má kružnice a tak jako ekvant. Ale už tam ví, že je to tak jako mohlo být 0,64 a správně 0,6, jako ne kružnicově, ale elipticky. Dobrá, tak co dál? No tak on si je teď v jednom rozporu. Tak ho ověřuje. Jako, co k tomu mají co dodat ti tři pánové před ním? Ptolemaios, Koperník a Brahe. Tak tady na straně 44 a 45, jak je teda vidět, jsou takovýhle nádherný obrázky, který buď sám narýsoval, nebo aspoň nakreslil předlohu, kterou někdo pak přerýsoval. Tak teď vám dám hádanku, tak který systém tam je, který poznáte? Jedno je Ptolemaios, druhý je Koperník a třetí je Brahe. Jak se kreslí ty schémata, že jo, vždycky sluníčko a teď kružnice, to je jednoduchý, ale poznejte to. Toto je skutečná realizace těch systémů, jenom aby bylo jasno. Jo? Technická realizace těch tří soustav. Tak máte někdo nějaký tip? Tady nahoře to první. Tak na první pohled tam vidíte jenom samý kružnice. No to je Koperník samozřejmě, že? Jak jsem říkal, žádný ekvant, jenom samý kružnice. Tady je slunce a tady někde obíhá ten Mars a tak dále a někde tam je ta Země. Co je tohle? To je Ptolemaios. Tady lens je Země a tady obíhá slunce kolem ní. A tohle to je, a už to prozradím, Brahe prostě. Tak toto jsou tři schémata, tak jak je jako Kepler si nakreslil a propočítával. Strávil tím několik měsíců života. A ověřuje pečlivě, bod po bodu, že ani jeden z těchto systémů nedává dobrý souhlas s experimentem. Že existuje rozpor mezi tím, co naměřil Brahe a tím, co ty systémy jako tvrději fitujou. A to vždy o jakousi hodnotu maximálně až 8 úhlových minut.
To je ta slavná osmička, o které se často píše. A to je hluboce nad tím, nad přesností, kterou měřil Bráhe. Já jsem říkal, že Bráhe měřil s přesností určitě na 2 úhlové minuty, někdy možná i 1, někdy třeba 3. Ale osmička, jo, tak to rozhodně. Kepler byl jist, že to není, že to je rozpor mezi teorií a experimentem. Pozorování. To jako, mimochodem, i to byla odvaha, že člověk by mával rukou, tak 8 minut versus 2, nebo chyba měření v praktiku, ne, no tak ježíš. Ale ne, jako on tomu nevěřil, uvěřil v tom, že 8 minut je signifikantní a strávil roky života dál, než teda přišel tomu věci na klub a zaplať pánbu za to. Něco musí být špatně. Tak buď ty dráhy nejsou kruhové, nebo ten pohyb není rovnoměrný, anebo oboje. A nejspíš oboje. A teď ale co? Jako, netriviální úloha. Tak pojďme na to. A teď se dostáváme k jádru té astronomie nova. On si uvědomil, že nejdřív musí vědět, jak přesně se hýbe naše matička Země. Protože vůči ní my pozorujeme. A dokud nevíme, jak se hýbe Země vůči Slunci, tak... Takže to on dělá. Jak to dělá? Už jsem to avizoval. Z přesných měření opozic Marsu. Tak tady máme nádhernou důstranu 54 až 55. Úžasná tabulka, kde už vidíte, nemá 8 cyklů a rovnou 10, protože k tomu přibyli do roku 1600, protože jsou i měření, které už Bráhe provádí v Benátkách nad Jizerou. Hned se podíváme, kdy. To tam je napsané. A tady je máme takhle pod sebou. Všimněte si. První pozorování na Hvenu. 17. listopadu 1580. To je, kdy byl Mars tenkrát nejblíž Zemi. Víme přesně, kdy bylo to. 17. listopadu v 9 hodin 40 minut došlo k tomu na této rektascenzi a této deklinaci. S přesností na minuty. Není to úžasný? Druhý průchod. 780 dní poté. 2 roky a 2 měsíce. Podívejte se. 82 o měsíc později. 2 roky a tak... Tak se to opakuje a poslední, všimněte si, tady je 19. ledna 1600. No tak to už je Bráhe v Benátkách nad Jizerou, takže tam tím oknem, možná ještě neměl vybouraný, já nevím, nebo odkud koukal, tam napozoroval, že zrovna zase jednou za 2 roky byl Mars nejblíž Zemi. A jestli dobře vzpomínáte, jako, nevím, jestli dobře pamatuju já, Kepler se potkává s Bráhem 3. února 1600, ne? Tak to bylo 14 dní poté, co byla ta opozice, tak začerstva to tam měl prostě. Mě zrovna pozorovali Mars a měli z toho radost tam určitě, že jo. Tak to jenom, že tady odečíst na těch dávných obrázcích starých přes 400 let. Úžasný. Ne? A teď přichází ten nápad. Jako. Geniální. Všechno geniální je jednoduchý a všechno jednoduchý je geniální. Tyhle ty body, ty místa, kde to nastalo, ty opozice Marsu, nám umožňují, jemu umožněny, zjistit dráhu Země vůči Slunci. A taky potom Země Marsu vůči Slunci. To bude v dalším kroku. Takže Keplerův krok číslo 2. Ten první byla ta zástupná pomocná hypotéza, kde zjistil, že má nějaký rozpor, že jo, a tak dále, a tak dále. Tak teďko už začíná budovat něco nového. Tak to je rozsáhlá část. Celá třetí část z pěti toho celého díla. Kapitola 22 až 40. Tak sami tušíte, že to převyprávět na jednom slajdu je těžký. Navíc, když někdo neumí latinsky, že jo, tak... Existuje řada děl o tom i podrobnej, ale na to jsem se neměl čas je schánět a studovat. Tak jsem to tak dedukoval z těch nepřímých zdrojů a koukajíc do tého originálu na tom internetu a tak jsem tak nějak identifikoval, jak to tam je udělaný. Tak pojďme si to rozebrat. Tak já říkám, že ta opozice Marsu určuje pevné triangulační body, vůči nímž můžeme sledovat dráhu Země. Tak podívejme se na to. Tak důležité je opozice. Kdy Slunce, Země a Mars, Slunce je žluté sluníčko, naše modrá matička Země je modrá a Mars je červený, jak všichni vědí. Takže tady je máme takhle pěkně seřazeno, ne samozřejmě měřítku, ale pěkně za sebou. Takže všimněte si. Z hlediska Země je Mars přesně naopak 180 stupňů než je Slunce a tomu se říká odpradávna opozice planety Mars. Také vidíme, že Mars je nejblíž Zemi a tušíme proč, že jo? Protože blíž už to být nemůže. Když je Mars tady, tak je dál, protože se musí započítat, no a tak. Dobrý, tak a teď. Mars obíhá. Pěkný, ne? To mi dalo dost práci, než jsem to naanimoval, jo? Takže Mars oběhne jednou a přesně víme, za jak dlouhou dobu.
ocitne se na stejném místě za 687 dní, což je siderická oběžná doba Marsu, kterou věděl Kepler. Prostě tak to přepočítal z těch synodických, to je jenom 1/1 + 1/1 = 1/1. Ne? Tak věděl. Takže teď ta úvaha je následující. Jestliže Mars byl v opozici, to je tady, tak za 687 dní je na stejném místě. No ne, tak dráha je uzavřená a víme, jak dlouho trvá objekt, takže Mars je zase tam, co byl. Takže to je ten pevný triangulační bod. A kde je Země? Ta jinde. Protože Země za tu stejnou dobu 687 dní učiní jeden celý oběh a podstatnou část dalšího, přesně řečeno dalších 318 stupňů. To si spočítáte snadno z poměru, to je triviální geometrická úvaha. Jinými slovy, vy víte, že za tuto dobu od té opozice, která nastala třeba toho 11. ledna 1600, nebo co to tam bylo, 17. ledna, už nepamatuju přesně, tak Mars se ocitne na stejném místě, ale Země se ocitne tady. A samozřejmě vy v ten okamžik Mars vidíte na pozadí jiných hvězd. Tady. Je to jasné? Takže. Nejdřív v poloze M1 vidíme Mars promítnutý na toto souhvězdí, na toto místo na obloze, úhel, minuta. Tak dále. Zatímco Země je někde tady a my vidíme ten Mars na pozadí jiných hvězd. Díky tomu triviálně určíte tento úhel v tom trojúhelníku. A tento úhel víte, to je těch 42, aby se to dopočítali do 360. Takže vy znáte základnu, znáte poměry, znáte základnu, znáte poměr oběžné dráhy Země ku Marsu s nějakou přesností, to si zafixujete. Znáte dva úhly trojúhelníku a tudíž jste schopni vynést, kde je Z2. Vy si to spočítáte nebo to nakreslíte na papíře. Je to jasné? Geniální, prosté. A to je prostě revoluce ve fyzice, když tohle to provede. A teď to samozřejmě udělá pro každý opozici, kterou tam má, a těch měl třeba 10. Ne? A může třeba počítat ještě za další 2 roky, takže můžete jít i několik dnů cyklů tam a zpátky. Jinými slovy. Když znáte přesně polohu Marsu v opozici, jak se podíváte, nalistujete v těch tabulkách opatřičně dny dopředu a dozadu, vykreslíte si trojúhelníky a zjistíte, jak se hejbe Země kolem Slunce, máte tam několik bodů a ty spojíte nějakou křivku. A to přesně Kepler udělal. A zjistil, předpokládajíc se, že to je teda zatím kruhová dráha například, tak zjistil, že Slunce není uprostřed. Jinými slovy, on trianguloval, aproximoval změření dráhu Země kolem Slunce a zjistil, že Slunce není uprostřed této kružnice. A to je zajímavý. Dokonce navíc zjistí, že leží uprostřed mezi Sluncem a to, co by jako byl ten ekvant, kdyby ho tam dodal. Ten ekvant to všem neměl, ani Ptolemaios, ani Koperník, ale už jsme říkali v hypotéze pracovní číslo 1, kdyby tam ten ekvant dal, tak zjistí, že mu ten střed toho referentu vychází přesně do prostředka. A tudíž si okamžitě uvědomuje, že Země běhá kolem Slunce jako každá jiná planeta. To do teďka nebylo prostě. U Ptolemaia bylo Země dominantní a ta prostě tady trčela. Jako. U Koperníka obíhá sice Země kolem Slunce, ale také tam není žádný ekvant, něco, co by s tím jako, co by to dávalo naroveň těm planetám. A tady najednou je veden experimentálně k tomu, že musí položit Zemi opravdu naroveň planetám, aby to fungovalo. Jinými slovy, závěr toho všeho pro ně je, že Země se pohybuje po stejných typech dráh, ať je to cokoliv, jako planety ostatní. To je tady shrnuto. No a on už ale věděl, jak se hejbou planety. Věděl, že když jsou Slunci blíž, tak se pohybují rychleji. A když jsou od Slunce dál, tak se pohybují pomaleji. A tudíž postuluje to, co je takové jako zárodečné stádium zákona ploch a postuluje ji pro Zemi a tím pádem i ty ostatní planety. Takže v tento okamžik on formuluje zákon, že rychlost, jakou běhá Země a pravděpodobně i ostatní planety kolem Slunce, je nepřímoměrná vzdálenosti. Tohle není pravda úplně vždycky pro eliptickou dráhu, ale v periheliu a aféliu, kdy jsou na sebe průvodič a rychlost kolmé, tak to platí přesně. Takže v tomto slova smyslu, když jsme v těch výjimečných bodech, tak toto už je přesný zákon ploch, který on formuluje v roce 1602 jako takovou další pomocnou hypotézu k tomuto zákonu. Takže on dospívá poměrně rychle během 1-2 let k tomu, že
tuší, že by mělo platit něco jako zákon ploch, v tom našem dnešním slova smyslu, že ten průvodič opisuje za nějaké stejné plochy delší úseky, no a to bude nějak určovat tu kinematiku oběhu po té dráze, kterou ještě přesně nejde, jestli to je kružnice nebo co, ale aspoň už jako tuší to časové sledování, jo, tu časovou závislost. V tenhle okamžik se ty věci začaly komplikovat, protože tušíme, že aby mohl něco počítat, tak musíme umět integrovat. Ne? Protože nastřádávat ty přírůstky těch ploch znamená provádět integrace. A to on opravdu dělá. Aniž tuší, že dělá integrace. Prostě on uměl počítat, že jo, tak prostě uměl sčítat ty trojúhelníčky a v podstatě tam integruje. Jako. Muselo by to být nesmírně úmorné, časově náročné, ale byl schopen to prostě dělat. Tak to je další fascinující věc. A teď dělá další krok. On teda přichází s hypotézou zákona ploch a teď si řekne, jak já bych i rád uvěřil. No a nejlépe se to uvěří na hodně excentrické dráze a to má právě shodou okolností Mars. Takže v tento okamžik on zase tu grantovou zprávu přeruší a dá něco trošku jiného. On se vrací k tomu Marsu a chce zjistit, jestli platí zákon ploch pro Mars, který je hodně excentrický, tudíž tam se tenhle ten zákon projeví extremálním způsobem, protože tam ten rozdíl mezi přísluním a odsluním je větší než u Země a tam ten zákon se dá lépe identifikovat v těch naměřených datech. Takže nyní se obrací k Marsu a začíná zkoumat, jestli platí zákon ploch pro Mars a jaká bude dráha Marsu. A to bude to finále s tou elipsou. No a udělá to též naopak. Krok číslo 3. Opět provede triangulaci pomocí speciálních bodů, což jsou opozice Marsu, až na to je teď otočí role. To je úžasné, ne? Takže stejná písnička, tady máme opozici Marsu. Tentokrát ale obíhá Země za 365 dní. A my víme, že od tuto dobu je Země na stejném místě, ale Mars je jinde. Jo, je to komplementární k tomu, co bylo předtím. A je tady, oběhne, to se dá spočítat, ještě oběhne 191 stupňů jenom. To znamená, zatímco Země oběhne jednou dokola 360 stupňů, tak Mars oběhne jenom 191 stupňů. To je přímá jednoduchá úměrnost. Takže někde tady a zase můžete to sledovat, že to bude promítnuto vůči jiným hvězdám. No a zjistíte si ty trojúhelníky, můžete si vykreslit trajektorii Marsu a jak tam časově to putuje. Takže stejná písnička, jenom otočené role nyní. No. Takže nyní on trasuje, bere pozice Země v opozicích jako fixní triangulační body a vůči ním vykresluje těch 8, 9, 10, 11 poloh Marsu, který ví přesně. Z bráhého pozorování s přesností na úhlovou minutu. Vykreslí si tu čáru a okamžitě zjistí, že to není kružnice. Tak to je v podstatě závěr toho všeho. A jsme tak někdy v létě 1603. Jako hodně rychle to jde vpřed. Na to, když člověk uvědomí, kolik to je práce. Jako a teď razí cestu do neznáma. Jo. Tak tady prostě, takže přímo v Astronomia Nova, kapitola 44. Už jsme na straně 213 až 14. Jo. To dílo má 338 stránek plus předmluva. Ne? Tak jsme někdy už ve dvou třetinách. Tam se dočtete, orbita planety Marsu není kružnice, ale po stranách se přibližuje dovnitř a v perigeu zpátky ke kružnici. To znamená, jinými slovy, říká, že to není kružnice, ale že to je takový něco, co je jako vmáčky do té kružnice, že to je placatější. No. Je to jakoby, začne to v tom bodě té kružnice, ale teď to běží blíž, než by byla kružnice a tam, no, a tak dále. Takže to splácela kružnice a říká, takový tvar dráhy se obecně nazývá ovál. Tady, znovu říkám, latinsky neumím, ale tady to můžeme dešifrovat. Orbita planeta non est circulus. Tak tomu rozumíme, ne, i když neumíme latinsky, ne? A tak dále. Mimochodem, já jsem tady musel slepit, protože tady ta klíčová věta je na samém konci, na konci pravé stránky a otočíte a tady to je na samém začátku levé stránky, na té druhé. Tak tady vidíte stránka 214, jo? Opravdu, jo? Tak. Až tam budete listovat si doma, stojí to za to, tak to tam takhle najdete. No a teď přichází finální krok číslo 4, který mu zabral jako docela několik let. Totiž, když se řekne, že něco není kruh, tak je to dobrý, ale co to teda je, že jo? Prostě, teď musíme konstruktivně zjistit, jako, jaký tvar dráhy to je. A to rozhodně nebylo triviální a samozřejmě tady zase vidíte ten jeho obrázek.
Já jsem nepoznamenal, ale možná jste si všimli, že tam byly ty souřadné systémy, ten Koperníkův, Ptolemájův a Bráhův. Vzpomínáte na to, ty kružnice, jak jsem vám dával hádat. Tak možná jste si všimli, že to, co měl rád, tam se tak nakreslil kytičky. Jako když holčičky malují do památníčku něco, tak on si tam nakreslil kytičky opravdu. Že to on preferoval asi teda. Tak tady taky má taky kytičky nějak jako pro ozdobu, jako mám pocit. Takže tady on takhle trianguluje pravděpodobně z těch 8 nebo 9 pozic z toho Marsu, který měl vytrasovaný. A vidíte, že to je kružnice a ta je takhle vchlíplá dovnitř, že jo? Nepatrně, že jo? On ta odchylka je malinká, jako tady to je přehnaný na tom obrázku, ale on se snaží z toho vydedukovat tvar té dráhy zkrátka. A zkouší lecos. Tak někdy tak v létě 1603 vymyslel něco, co se dá nazvat Keplerův ovál, něco jako zase nějaký takový epicykly, aby to už nebyla. No, tak vymyslel takový tvar oválnej, vlastně skládání zase kruhových pohybů a testuje a zjistuje, že to nefunguje prostě. Vypadá to, že nad tím strávil jako myslím rok a něco, ale je to tak, že on na tom pracoval a pak mu sebrali ty pozorovací data nějak, protože musel nějak vrátit a než zase vydoloval zpátky, tak běhl rok, takže tím se zdržel rok. A vědecký pokus se zastavil na rok, jenom že mu někdo vzal na chvilku prostě ty Bráhovy pozorování. Jo. To byl spor s dědicima po Bráhovi, je to složitější prostě historka, nebudu to rozebírat. Takže v létě 1604 se vrací zpátky, dopočítal a zjistil, že to nefunguje. Koncem roku přichází s jinou křivkou, která se nazývá něco jako přibližná elipsa, approximate ellipse, nebo tak je to v té literatuře napsáno. Je nějak definovaná, neuvádím tady ten tvar, a zjistuje, že to nefunguje prostě. Začátkem roku 1605 vymýšlí něco, co je křivka, taková jako splácla, takový vajíčko, říká se mu oteklá tvář, pafičík, jo, tak já nevím, pafičík je opravdu jako odulá, nateklá tvář, jako když mě píchne vosa, nebo tam ono to spíš připomíná tvář toho Rudolfa II. Na tom obraze od Hartmann Aachen asi, ne? Tak nazvat to císařský tvář by bylo možná zajímavější asi, ne? Tak oteklá tvář, to je přímo takhle nějak definovaný, nebudu teď rozebírat, a to po jistých výpočtech zavrhuje. Z jakýchsi důvodů, ne snad, že by jako to úplně nefungovalo. Tohle to už začalo docela pěkně fungovat, ale on to jako nějak zavrhl a už to byl fakt zoufalý. Jako jo. A pak o Velikonocí 1605 zkouší elipsu, která je jakýsi drobnou modifikací, tady máte nějaký úhel alfa, teta, tady alfa, teta, takže už je to jako tak blízko, no a samozřejmě to je ten okamžik, kdy heureka prostě, všechno do sebe najednou zapadlo a místo tohohle on říká, jako bych procitl ze sna a spatřil nové světlo. Jo. Takže to je o Velikonocí 1605 naprosto přesně datovaný, takže je to v podstatě 5letá, 4letá historie, která trvá prostě, že jo, popsána na 2 z těch 50 stránkách úslí nebo třeba z těch stránkách. A pak už to dílo dopíše během několika dnů, týdnů, prostě je to dokončený. Astronomia je dopsaná v roce 1605 v podstatě kompletní. A pak se čeká 4 roky na to, než se najdou peníze na to, aby to vyšlo. Mimochodem, ten okamžik, který byl jeden z hvězdných okamžiků lidstva, bylo, když tohleto fakt mu klaplo s těmi pozorovacími daty a nejenom to. Vyšlo mu to tak, že ohnisko té elipsy je přesně tam, kde se nachází Slunce. A to Keplera nesmírně potěšilo, protože on věděl fyzikálně, že tak to musí být, protože on už vytvářel tu teorii gravitace, samozřejmě jsme daleko před Newtonem, jako nevěděl o radiální síle, furt si ho představil nějak jinak, ale že tam je nějaké to působení, že ten pohyb planety ovlivňuje Slunce fyzikálně. Tak když najednou našel, že to Slunce je tam, kde je výjimečný bod elipsy, tak věděl, že je na správné stopě, prostě, protože tomu dalo dobrý smysl z fyzikálních důvodů, nejenom geometrických. Takže tohle je skutečně jako úžasná věc, úžasný okamžik. No a tady to máme. Na straně 286, po tom prozření, už tady prostě axiomaticky listuje zpátky v různých dílech antických a jiných a učí se elipsu. Že jo? Prostě všechny geometrie kolem elipsy, které jsou tady takhle popsané axiomaticky a poprvé tady kreslí na stránce 286. Na stránce 285 tady dole je kapitola LIX, tak co to je, 59, ne? Která se jmenuje Demonstratio orbita Martis perfecta ellipsis. No tak zase nemusíme mít latinsky, tomuhle rozumíme. Všimněte si, že tady je typografická chyba. Tady je 289 a je to ve skutečnosti stránka 286, protože následuje po stránce 285, to někdo jenom otočil tu literu, když to sázel tu knížku. Tak to je pozoruhodnost, kterou jsem objevil jako. Triviální pozoruhodnost samozřejmě. Já jsem samozřejmě listoval a nějak mi to nefungovalo, protože pak jsem si zjistil, že po této stránce následuje
Pak jsem si zjistil, že tam je ještě další 8-9, která je tam, kde má být, tak to je vlastně otočená litera. Tak abyste nebyli zmateni a neřekli mi, že tady kážu nějaký bludy, jo? Že to je, je to opravdu stránka 8-6 a ne 8-9, tak je tam napsáno. To je, no dobré. Takže tady prosím, tak to byla teda zjevena světu na věky věků. Amen, elipsa. Jako. Všimněte si opět, jako ozdobeno tady vavřínem vítězství. Jako, jo. A kružnice a tady v to je vlepená ta elipsa, že jo, a tak dále, nějaká geometrie kolem toho, která by se dala asi rozebrat, ale ne úplně triviálně, co přesně myslel, kterým bodem tam. Asi to není moc podstatný, jako tam jde mi o ten duch, to převyprávění, to dobrodružství poznání. Tady jsme opravdu mohli sledovat krok po kroku, jak někdo mohl jako dospět až tak daleko. Tak, tak prosím, jak je shrnutí této celé úvodní části. Ještě mě čeká Galileo a Newton. Tak. No dobrá. Ale teď už jsme jako za polovinou, jo? Není to zase tak strašný, jak to vypadá. Tak půjčit si Einsteina, z jak vidím svět, tak pojďme si to přečíst, co Einstein píše v oslavném nějakém svém článku. Tak to objevil Kepler skutečný tvar zemské dráhy. Jakož i to, že ji Země opisuje. My později narození ho za to nemůžeme dost obdivovat a velebit. Když tedy byla empiricky zjištěna zemská dráha, to je ten krok předchozí, že? Pro Keplera už pak nebylo nijak úmorné z pozorování planet stanovit i dráhy a pohyby ostatních planet, třeba Marsu. Že? V zásadě. Jenže tak jako tak, to byla nezměrná dřina, navíc při tehdejším stavu matematiky. Z těchto empirických výsledků bylo ještě nezbytné vyvodit příslušné zákony. Nejprve stanovit hypotézu o matematické povaze křivky dráhy, a viděli jsme, že byly celkem 4 hypotézy, že? A pak ji zkoumat na obrovské spoustě čísel, vykřičník. A kdykoliv něco nesouhlasilo, vymudrovat jinou hypotézu a znovu ji přezkoumávat. Tak já myslím, že tady ten Einstein to perfektně shrnuje ve dvou větách. Po obrovském hledání hypotéza souhlasila za předpokladu, že dráha je elipsa a slunce tkví v jejím ohnisku. Kepler objevil i zákon, podle kterého se rychlost v průběhu oběhu mění, a to tak, že spojnice slunce planeta za stejnou dobu opíše vždy stejnou plochu. Tečka. Shrnuto, dobudováno. Tak, já nevím, kolik mám času, Pavle, protože ty už jsi taky vzdal, no. Jak jsme na tom, hodina. Hodinu a čtvrt si zatím mluvil. Tak to je dost katastrofa. Tak nicméně udělám aspoň drobné intermezzo. Když nám vstoupila elipsa do hry, tak se o ní musíme trošku pobavit. Ne, malinko. Tak asi všichni vědí, že elipsa má hlavně vedlejší polosu a že má tento kartéský tvar. Ale také daleko užitečněji polární tvar. Tady je úhel od perihelia a R a každý ví, že se píše v tomto tvaru. A teprve teď jsem si dohledal, kdo to vymyslel. Byl to Nicolas Mercator 1664. Tak toto je informace možná pro některé z vás nová. Pro mě rozhodně byla nová, než jsem se to dočetl nedávno. Souvislost mezi A a B tady a P a epsilon se excentricita je přes nějaké takovéhle vzorečky, které jsme se snadno dopočítat. Nevím, jestli jste někdy viděli důkaz ekvivalence těchto dvou tvarů. Učil vás to někdo někdy? Viděli jste to někdy v nějaké knížce? Že ne? Tak já vám to tady ukážu, takhle na třech řádkách. Aspoň něco elementárního. Vezmete přepočet mezi polárními a kartéskými souhranicemi. Ovšem pozor, tady musíte dát E excentricitu, protože střet je tady, nikoli tady. Trivialita. Dosadíte za R z tohoto vzorce a upravíte to. A dosadíte do vzorce, který znáte ze střední školy. Triviálně dosadíte, a tady ještě vyjádříte místo B, tady to P, tady se dosadí z tohohle vzorce sem. Dostanete čitatel, jmenovatel, tady se vám pokrátí epsilon kvadrát, tady se vám potrátí kosiny a zbyde tady, že to je kvadrát jmenovatele a je to jednička. Tak to je dost elegantní, ne? Tak tady je opravdu ekvivalence mezi tímto tvarem a tímto tvarem. Elipsa je úžasná věc, je to jedna z kuželoseček. Vznikají tak, že se seká kužel, ne? Tak. Nakresleno zde. To si věděli již v antice v té Alexandrii, Apollonios i Papos tušili. Když takhle budete různě řezat a sklápět tu rovinu řezu, tak budete mít od kružnice přes elipsu, parabolu a hyperbolu. Jasné, ne? Ale tady je jiný důkaz, daleko pozdější, který jste asi někde viděli a mně se dost líbí. Dokázat, že elipsa je kuželosečka. Vymyslel tuhle tu pěknou konstrukci Dandelin v roce 1822. A je to tady takhle krásně nakresleno. Vezměte si kužel a do něj vepište dvě různě velké koule, které se dotýkají toho kužele. A teď veďte rovinu, která se dotýká té horní koule tady a té dolní koule tady.
Jinými slovy, tady v tom řezu vy tady máte výjimečné body dotyku těch dvou horních a dolních koulí. A teď triviálním rozmyslem, to je důkaz beze slov, si tady můžete rozmyslet, že opravdu platí, že tyto dva body dotyku, té dolní sféry a té horní, jsou přesně ohniska a že platí, že součet vzdáleností každého bodu na tom řezu od těchto ohnisek je konstantní a je roven 2a. Tak vidíte to? No je to vidět, ne? Jestliže vezmu tady tu horní kouli, tak z bodu U do bodu P, tady na té elipse, tady na tom řezu, do bodu U, no to jsou tyhle ty trojúhelníky. Vidíš, tato vzdálenost je stejná jako tato, ne? Takže tím chci říct, že vzdálenost od U k P je stejná jako odsud sem. A vzdálenost od P, kde je stejná jako sem, jinými slovy. Vzdálenost od odsud sem a pak dál až sem je stejná jako odsud až sem. A protože ten řez je vodorovný, tak tato vzdálenost od odsud je pořád stejná a tudíž je to konstanta. Tak takovýhle důkazy jako máme rádi na matfize, ne? To je prostě, tam není potřeba nic počítat, to každý hned nahlédne. Jenom když se to sdělí, tak doma v klidu rozmyslet, převzat to z knihy nedávno vydané, krása matematického důkazu, to je opravdu krásný matematický důkaz. Každý ví, že elipsa je množina bodů s konstantním součtem vzdáleností, ale méně se ví, že platí pro každou kuželosečku, že vzdálenost od ohniska je uměrná vzdálenosti od řídící přímky. Přičemž konstanta uměrnosti je numerická excentricita. To známe u elipsy, ne? Vzdálenost od ohniska a řídící přímky je stejná, ale to je jenom speciální případ toho, že vzdálenost od ohniska a řídící přímky je v nějakém konstantním poměru. Když ten poměr není jednička, tak dostanete taky elipsu a hyperbolu a tak dále a tak dále. Tak to je zajímavá věc. Více o kuželosečkách konstruovaných tady na tom odkaze, diplomová práce na katedře didaktiky matematiky v Karlíně. Doporučuji se to ještě tak projít. Tak to je o elipse. A pak ze stejné knížky ještě jiná konstrukce. Tak to můžete udělat elipsu. Překládáním kružnice. Tak to jsem si tady na vás připravil, aby jsme to trošku taky změnili. Tak z tohohle vyrobíme teď všichni pospolu elipsu. Je kružnice, má střed, to pak bude jedno z těch ohnisek. A je tady vedlejší bod, to bude to druhé ohnisko. A teď já vám říkám, vezměte to tak, že to přeložíte tak, aby kterýkoliv bod, co tady máte, právě přešel do toho bodu, který bude to druhé ohnisko. Jak je tam nakresleno, vidíte to? Takže přeložte tento okraj tak, aby ten libovolný bod, co je tady na okraji, se nalepil na tenhle ten bod. Můžu to udělat podle jiného většího přehybu zase. Vidíte, že ten bod prochází tímto bodem. A když to takhle uděláme pro všechny možné přehyby, tak potom vás teď poprosím. Zkuste to nepokazit. Tak tady pak uvidíme jako obalovou křivku. Takže tečna k tomu všemu bude elipsa. Tak je to jasné. Má to řadu geometrických zajímavých věcí. Protože z této konstrukce elipsy, která je zajímavá, můžeme hned odvodit dvě další vlastnosti elipsy. Jednak to, co už jsme tady viděli, že vzdálenost od ohniska přes ten bod je konstantní. No to vidíme, jak to přehýbáme. Tak tato vzdálenost OA je stejná jako EA. No je to kopie, ne, při tom překladu. Tudíž vzdálenost odsud až sem je stejná jako odsud až dál. No jenže to je poloměr té kružnice, tudíž je to konstanta, ne? Tak to je jiný důkaz než ten Dandeliův, proč elipsa má součet vzdáleností. Každý udělá jeden, někdo může i dva, když bude chtít. Kolik nás tady je? Tak skoro stovka, ne? Tak to bude stačit na to, aby to bylo docela jemný. No ale je tady ještě jiný argument, podívejte se. Jestliže já vidím, že tyto úhly jsou protilehlé, dvě přímky se protínají, tento úhel stejný jako tento, ale díky přehybu je tento úhel stejný jako tenhle. Jinými slovy, tento úhel zde je stejný jako tady. No ale tak úhel dopadu, úhel odrazu, to znamená, když já tady posvítím z bodu E a bude tohle zrcadlo, tak se to odrazí přesně do bodu C. Je to jasné? Jinými slovy, jasné, proč se to nazývá ohnisko neboli fokus, což vymyslel Kepler mimochodem, teda, protože on se zabýval odrazy na kuželosečkách a tak dále. Fokus je místo, kde se soustředí paprsky vyslané z jednoho ohniska do druhého ohniska. Tak to je odbočka geometrická, architektura, odbočka. Elipsa nachází se uplatnění v architektuře, speciálně tady v roce 1597, 3 roky předtím, než přichází Kepler do Prahy, je vybudována takzvaná Vlašská kaple, první barokní manieristická stavba v Praze. A všimněte si, že má eliptický základ. A to je zajímavý, protože doktor Zdeněk Horský přišel s hypotézou, která se nedá nějak moc dokázat, ale může být pravděpodobná, že to mohla být inspirace tomu Keplerovi, protože v té době ten komplex Klementina ještě nestál.
Tohle byla velmi výjimečná nová stavba a on podél kolem ní musel často chodit. On bydlel na této straně Vltavy a musel vždycky přes Karlův most, který začíná tady, takže tou Karlovkou musel procházet a tu stavbu tam musel někdy vidět. Mimochodem, v tom roce 1607 až 12 bydlel tady, přesně v tomto místě, ale to už to astronomia nová byla dávno dopsaná, protože jsme viděli, že to bylo v roce 1605. Nicméně konotace Slezskou kaplí tady jakási je a stojí za to. Od té doby elipsa v architektuře zdomácněla. Takže velké sály, například ve zámku v Liblicích, nebo na Humprechtu, nebo na Slavkově, jsou eliptického půdorysu, takže to je taková oblíbená barokní, rokoková, půdorysná křivka. A i později. Tak tohle to asi znáte, kdo chodí, kdo prošel druhákem, tak už znova vidíte, znova můžu použít náš areál, protože tato místnost, které se právě nacházíme, T2, já jsem tady a vy jste někde tady, je eliptická. Takže opět architekt Prager, vědom si všech historických konotací a také toho, aby tady byla dobrá akustika, tak to takhle postavil, ne jen tak, jenom že ho to napadlo. Tak byl to velmi dobrý architekt. Tak to je první část, ale myslím, že už jsou to víc než dvě třetiny toho povídání. To, co jsme teďka udělali, byla vlastně kinematika. Kepler přišel s elegantní elipsou a zákonem ploch. A to je v podstatě to, že už věděl, jak se hýbou planety. Nejenom po jakém tvaru dráhy, to je ta elipsa, ale taky, jak je to tam časováno, to říká zákon ploch. Jinými slovy, poskytuje kompletní kinematickou informaci. V daném čase, na daném místě. Tvar je elipsa a to, v kterém bodě elipsy, říká zákon ploch. Takže v tomto smyslu je to kompletní kinematika pohybu planet. Udělali jsme tento první a významný krok a teď je potřeba udělat další krok. Přejít od kinematiky k dynamice a dobudovat, vybudovat celou dynamiku, což samozřejmě víte, že je Newtonovo dílo. V principu je s velkým vkladem Galilea Galileiho. Takže tady ten další krok, který trval zhruba stejně dlouho, no o deset let více, je vybudování pohybových zákonů a zákona gravitace. Tak, velmi rychle. Galileo, nebudu probírat. Spojen s Pizou a Padovou, o pozorování, hvězdní posel, pomocí tak, jak jsme mluvili. V roce 32 dialog o dvou největších systémech světa a pak ten spor s církví, tribunál římské inkvizice. No, já to nebudu moc probírat, spíš jenom jsem si tady z Landau a Dumra vzal tenhle ten komiksový v podstatě příběh. Co je dole nahoře, že jo, tak tady páter říká malému chlapečkovi, což je asi Galileo, dole milý synu jest nepochybně pravé peklo. A ve stejný okamžik tady jiný páter říká holčice, dole milá dcero jest nepochybně peklo, ale co je dole a nahoře není úplně jasný, protože země se otáčí a to, co bylo dřív dole, je nahoře, takže kdo má pravdu a jak to s tou jednoznačností je a tak dále. Takže nebudu to rozebírat, spíš tím komiksem bych chtěl jaksi ilustrovat, že byl tady velký spor, který se sestával z toho, platí-li princip relativity, jestli země je nehybná, jestli se neotáčí a tak dále. Jaký je hlavní Galileův přínos? Tak zaprvé velký stoupenec heliocentrismu, sám za to zaplatil, ne životem, protože odvolal, ale doživotním desetiletým domácím vězením, v podstatě odříznut od vnějšího světa. Nicméně byl schopen dokončit své myšlenky a v roce 30 vydává rozpravy. Astronomické objevy pomocí dalekohledu, klíčové, ukážu za chviličku, ale hlavně celá vědecká metoda. Řada cílných experimentů, které už jsem začal matematicky formalizovat. Především zákon pádu zrychlení těles po naklonených rovinách. Je dráha uražená, je úměrná kvadrátu vzdálenosti. On ten zákon formuloval jinak, že za stejné časové úseky se uběhnou lichá čísla vzdálenosti. 1, 3, 5, 7 a tak dále. Když to sečtete, tak dostáváte kvadratickou závislost. S je uměrné, to je na druhou, ale v zásadě to je tento zákon. Formulace zákona setrvačnosti a principu relativity by z toho otáčení země koule nahoře dole je identické. A také samozřejmě pro gravitační teorii tělesa padají se stejným zrychlením bez ohledu na to, jestli jsou lehká nebo těžká, samozřejmě když neexistuje tření vzduchu a tak dále v ideálním případě. Tak ve všech těchto ohledech jde o jasné překonání aristotelovské koncepce fyziky. Tady jenom v rychlosti ten hvězdný posel. To je ten jeho původní dalekohled, který najdete kde jinde než v Galileově muzeu ve Florencii, o kterém jsem tady minule básnil, v sále číslo 7, stojí za to se tam podívat, znovu říkám fyzicky nebo virtuálně. Co pomocí těchto dalekohledů, jo, tady je okulár toho dalekohledu, tady je
zachovaná čočka. Tady tenhle tom krásné plaketě z ebenu a ze slonoviny, tuším, je to taková opravdu scholář relikvie. Ta čočka je dneska praskla, ale je to ta původní čočka, který mi učinil objevy. Kolem Jupitera běhají 4 měsíce. Měsíc má pouří a krátery, mléčná dráha je tvořena spoustou hvězd a také Venuše má všechny fáze. To byla jasná porážka Ptolemajova systému, protože v Ptolemajově systému mají Venuše jenom nějakou fázi, když to v heliocentrické soustavě všechny fáze. To bylo rozhodující, bych řekl do značné míry. Objev prstence Saturna s jistými peripetiemi, pozorování slunečních skvrn a tak dále, hvězdný posel, vydáno březen 1610, bestseller, okamžitě rozebráno. Úžasné dílo, rukopis, tady vidíte, jak zaznamenával pouhým okem polohy těch Jupiterových měsíců kolem Jupitera. Různé tečky rozpořádané, den pod ní jiné polohy. Newton, 1 minuta, 2 minuty. 1642, Newton se narodil, když zemřel Galileo. Galileo zemřel 1642, Newton se narodil 1642. Je to trošku fikce, protože v tenkrát v Anglii ještě nepřijali gregoriánský kalendář, takže tam se to musí přepočítat. Z našeho kalendáře se narodil den už až 4. ledna 1643, tak jenom tak pro zajímavost. Ale dožil se vysokého věku 27, narodil se v tomto domě do dneska docela nezměněného ve Woolsthorpe, taková venkovská usedlost, a velkou část života strávil v Cambridge, v Trinity College, kde studoval. V roce 65 na 2 roky byla ta kolej uzavřena kvůli moru, takže byly takové morové prázdniny. On šel zpátky do Woolsthorpe a to byly velice plodné roky, kde on dělal spoustu zásadních objevů ve věku 42, 66, 24 let. Jednak tam on učinil objev univerzální gravitace, rozložil světlo do spektra, vynalezl svůj zrcadlový dalekohled. Dnešní teleskopy jsou zrcadlové a ne čočkové, že jo, i ty velký. Tady zavedl své fluxe, to znamená infinitesimální počet derivace integrály a tak dále a tak dále. Pak se vrací do Cambridge, studuje, ale hned se stává profesorem. Jeho učitel Isaac Barrow mu přenechal svou profesuru, takže Newton se stává ve věku 27 let profesorem v Cambridge. V podstatě desítky let tam prostě vede Trinity College v tomto slova smyslu. Královské společnosti se stává člen 72 za právě svůj reflektor a tak dále. Klíčové pro nás dál bude Helio návštěva v roce 1684, kdy on se znova vrací k tomu, co si tak jenom v tom Woolsthorpe o těch modových prázdninách rozmýšlel a nikdy nepublikoval. Vrací se k tomu a vzniká traktát De motu corporum in girum a to je zárodek principí, které pak vychází 1687. Pak v důsledku různých vyčerpání a okolností nastává jeho duševní a jiná krize. Nicméně pak zásluhou kamarádů, přátel, obdivovatelů roste v hierarchii, stává se ředitelem královské mincovny, stěhuje se do Londýna, stává se prezidentem královské společnosti, dostává titul sir, vydává optiku, poslední léta prožívá na výsluní, řekl bych i společenském, a rozhodně neumřel chudý. Koncept univerzální gravitace. Už jsem říkal, bylo to v době těch morových prázdnin v roce 1666 ve Woolsthorpe. A on si uvědomil zásadní věc, že měsíc padá k zemi ze stejných důvodů, ovládán stejnými principy, jako třeba jabko a cokoliv jiného. Jinými slovy, že pozemská gravitace, to, co nás tady nutí chodit takhle a to, co tady způsobí, tohleto padá, je úplně stejná fyzikální příčina jako to, co nutí obíhat měsíc kolem Zemi. V tomto slova smyslu ten jeho nápad byla první velké sjednocení v dějinách vědy, sjednocení pozemské fyziky, pozemské gravitace a nadlunární, lunární a nadlunární fyziky, která byla u Aristotela úplně diametrálně odlišná a nijak nepropojená. Na nebi a Zemi platí stejná fyzika a je možné a nutné propojit. Co propojit? Keplerovy zákony pohybu planet, o nich jsem tady hovořil, zákon ploch a elipsa a doby oběhu, s pozemskými Galileovými zákony pádu těles, o nich jsem hovořil v stručnosti před chvíličkou, zákon setrvačnosti a zákon volného pádu. Že tyto dvě věci je nutno propojit. A to se mu podařilo. První jeho nápady jsou číselné a jsou vlastně jednoduše dosledovatelné a opravdu de facto jenom popisují to, co jsem tady řekl. Představte si, že budeme házet objekty z vysoké hory.
větší a větší rychlostí, tak samozřejmě ten objekt dopadne dál a dál a dál. A teď ten obrázek se nakreslí, jak je celkem triviální, že jo? Při jisté rychlosti už to bude tak, že ten objekt bude padat, ale ta země je tak zakřivená, že nedojde k dopadu a ten objekt začne obíhat. Tak to je přesně ta myšlenka, jak od pozemských jevů, od pozemské fyziky přejít k té nebeské fyzice. A že by tedy měl být jeden univerzální zákon gravitace, který oboje ovládá. A hned to počítá z jednoduché geometrie. Uvažuje teda zrychlení dráhy měsíce kolem Země, označí ho A. A ví z Galileova zákona, že odchylka od té rovnoběžné dráhy, způsobená tou gravitační přitažlivostí do centra Země pravděpodobně, je podle tohoto zákona jedna polovina AT na druhou. Z geometrie kružnice zjistí, jak spočítat tady ten oblouk, a geometrickou úvahou na třech řádkách, když se to rozmyslí, dojde k tomuto vzorci. Zrychlení, které působí na měsíc, je dáno vzorcem 4 pi hadrou r lomeno t na druhou, kde r je poloměr dráhy měsíce a t je doba oběhu měsíce. Tak to je čirá jednoduchá geometrie kružnice a trojúhelníku spolu s tímto Galilovým jednoduchým vzorcem ze základní školy z našeho pohledu. Že? No a ty tam dosadí a zjistí, že podíl gravitačního tíhu v zrychlení tady na Zemi a zrychlení, které působí na měsíc, je 3600, přesně řečeno, on zjišťuje, protože nemá přesné hodnoty, zjišťuje, že to je něco jako 4000. Ty dnešní hodnoty jsou 3600. Ale z toho on opravdu vydedukoval, že musí fungovat to, co si předsevzal, že je možný popisovat i pohyb gravitační působení na měsíc tímto vzorečkem, že to je stejný agens. A nejenom to, protože má tenhle ten vzoreček, může použít třetí Keplerův zákon, který říká, kvadrát doby oběhu měsíce je úměrný třetí mocnině poloměru dráhy. A když sem dosadíte T na druhou, tak se vám zkrátí R lomeno R na třetí a dostanete 1 lomeno R na druhou. Takže těmito relativně prostými, ale opět geniálními úvahami odvozuje, že zrychlení měsíce a tudíž síla, která na měsíc působí od Země, gravitační síla, abychom dneska řekli, je nepřímo uměrná kvadrátu vzdálenosti. Jinými slovy, už v tom roce 66, kdy mu je 24 a teda jen Tom Woolsrope tam teda počítá, přemýšlí, objevuje zákon všeobecné gravitace. A to hned ve dvou smyslech. Jednak, že vůbec existuje univerzální gravitace, společná pro Zemi a nebe. A za druhé, ví, že síla ubývá s kvadrátem vzdálenosti. Tak to stojí za zapamatování. A nyní už k principím. Zase, vypůjčil jsem si tady cartoon, komiks, tentokrát jiný. Tady ho mám. V knize, v které by se vlastně nečekali, Stephen Hawking. Ale to je volečem, to je v historii fyziky v komiksu. To stojí za pozornost. A je tam taky tohle. Jak jsem řekl, Newton si to takhle vymyslel, někde založil a už se k tomu nevracel. Ne? On většinou to tak nějak dělal. Až nějaký mější poput to formalizoval a zveřejňoval. A v roce 1864 se v Královské společnosti v Londýně rozpředla debata, primárně reprezentovaná tady těmi třemi pány. Jeden z nich je význačný astronom a matematik Edmund Halley. Druhý je Christopher Wren, slavný architekt. A třetí je Hooke. Takový trochu protipol, oponent Newtonův. A tady na tom komiksu říká Wren, myslíme si, že přitažlivost ubíhající se čtvercem vzdálenosti způsobuje eliptické dráhy planet. Takže teď jde o to, dobrá, mám kruhovou dráhu měsíce kolem Země, anebo třeba i Marzu kolem Slunce. Že? Ale co ta elipsa tam? Jako platí to i pro nekruhovou dráhu? A to si jako nebyli jistí. A říkali, dobrá, řekněme, že síla ubíhající se vzdálenosti je to kompatibilní s eliptickou dráhou s prvním Keplerovým zákonem? To byla ta klíčová otázka. Tak jdou tady a Hook říká, já vím, že to tak je, ale ten důkaz vám neřeknu, prostě já ho mám pro sebe a nebudu ho utajovat. Tak to je zhruba ta idea. No a ten Halley říká, vydám se do Cambridge za Newtonem a zeptám se o jeho názor. No tak jde ke konkurenci. Ten Wren s ním nejde, protože právě staví katedrálu St. Paul. Asi víte, že v roce 1666 vyhořel Londýn v podstatě od základů z velké části a bylo znovu potřeba všechno vybudovat a vzniká nová katedrála svatého Pavla a tu právě buduje tenhle ten Wren. No a teď ten Wren, Halley, který je přítel Newtonův, tak přijde do Cambridge a ptá se ho, jako jestli teda ten důkaz jako
existuje. A on říká, jo, to jsem si kdysi dokázal, síla, udělal si ten znalosti, dává elektrické dráhy, což jsem si matematicky dokázal, mu okamžitě říká. No a Haley se ho ptá, můžeš mi ten důkaz ukázat? A on říká, jo, a teď ho hledá a nemůže ho najít. Haley odjíždí, zklamán, no jo, ale Newton je Newton. Ten dostal ten poput, ten správný impetus, sedne a napíše tenhle ten traktát. Tady vidíte jeho rukopis, jmenuje se De motu corporum, o oběhu těles po kružnicí, bychom to mohli přeložit. A je to něco, co má asi jenom 3 stránky a je to krásně axiomatický. Definice, pár řádek a z toho jsou odrozené nějaké hypotézy a důkazy. No a to je základ principí, protože tady už pak vidíte, přímo první kniha principí se jmenuje De motu corporum a de facto to, co je tady takhle načrtnuto, je přesně to, co najdete v principích, už pak vydaných knižně o 3 roky později. Je to jádro toho díla, které teda nazýváme matematické základy přírodovědy, přírodní filozofie naturalis principi a matematika. Tak toto jsou okolnosti zrodu principí v kostce a tady je máme. Zase, tady si můžete kliknout na ty webovské stránky a listovat v digitalizované verzi v Cambridge. A ta je pěkná, protože to je opravdu první vydání principí. A ty vpisky, co jsou tady udělané, to jsou vlastnoruční Newtonovy vpisky, když připravoval další vydání. Takže se můžete podívat, co on v detailu vždycky se snažil vylepšit, jak to vyformulovat ještě lépe. Prostě to je nekonečná, precizní, iterativní cesta, jak to dílo ještě dále vylepšovat. Imprimátur, schváleno k vydání 5.7.86, ale vyšlo až tedy v květnu 87, v nákladu 300 výtisků v Londýně. Zajímavé na tom je, že to všechno financoval vlastním nákladem Edmund Halley. Nejslavnější dílo královské společnosti nefinancovala královská společnost britská, ale Edmund Halley sám, protože oni v té době vydali nějaký atlas ryb a to spolikalo všechny peníze, když žádný nezbyli. Ten atlas se stejně pak nějak neprodával. Ale Halley byl tak úžasný člověk, který položil základy astronomii, pohybu komet, úmrtnostním tabulkám, demografii a já nevím, co všechno dělal. Tak vzal svý peníze a profinancoval principie. Tak to je další neuvěřitelná věc, kterou je dobré vědět možná. Tak se na to pojďme podívat v rychlosti. Na stránkách 12 a 13, poté co dá základní definice, co je hmota, hmotnost a pohyb a co je to hybnost a tak dále, tak formuluje své zákony pohybu, leges motus, lex primum, secundum, tercium. Tak tady je vidíme, tady je máme v anglickém transkripci. Corpus omne perseverare in statu. Každé těleso setrvává ve stavu a tak dále. V češtině něco takového, nebudu to číst. Zákon setrvačnosti, přímočarý pohyb, pokud nepůsobí síly. Změna hybnosti, uměrná působící síle. Co do směru také. I velikosti, to znamená, časová změna hybnosti je síla. Všimněte si. Absolutně žádný vzoreček. Prostě. Všechno je tam opsáno slovně a pak dále geometricky. Žádná diferenciální rovnice. Takže principie jsou popsány tímto způsobem. A samozřejmě akce a reakce. A teď už posledních asi 4 folie. Zase hodin, 2 hodiny povídání. Že? Ještě hodinu a ještě hodinu 40 minut. Tak to bude stejný jako minulé. Zbývá nám asi 5 folií. Máme vybudován zákony dynamiky, setrvačnost, zákon síly a tak dále. A ještě nám zbývá zákon gravitační, ten tam ještě nebyl řečen. Jak k němu dospěje? No tak už asi tušíme tu tajemku. Tak tady máme obrázek, je to na straně 37, věta první, kniha první. No a to je všechno. Tyhle ty 2 stránky ukazují, že z druhého Keplerova zákona ploch plyne, že gravitační síla je dostředivá, dostředná. A naopak, že to je ekvivalentní. Takže zákon ploch, Kepler 2, je ekvivalentní dostředivosti gravitační síly. Důkaz je proveden tímto obrázkem. Každý může snadno nahlédnout, že je to pravda. Pokud ne, tak si to musí rozebrat v klidu a uvědomí si, že tady jde o trojúhelníky a nic jiného. Samozřejmě on diskretizuje spojitou dráhu tak, jakože dělá segmenty, že jo, bod, nahrazuje ty zakřivené dráhy úsečkama, jasné, tak co jiného by asi jsme také čekali. V hlavě to děláme pořád, jenom to nesmíme říkat matematikům, že jo. Jako, ale fyzik takhle funguje, prostě, je to tak. Ne? Ale máme dobrý předobraz, jako Newton je jeden z největších fyziků a matematiků, jak proč jsme to nemohli po něm opakovat. Ne? Tak prosím vás pěkně, co se tady ukazuje? S je sluníčko,
Planeta je v bodě A a putuje do bodu B. Fajn. Kdyby nebylo slunce, v důsledku prvního zákona setrvačnosti doputuje do bodu C ve stejném přímce do stejné vzdálenosti. Jasné, zákon setrvačnosti. Ovšem, slunce tu je a tahá silou v bodě B, zapůsobí síla, jako by to bylo delta funkce, zapůsobí síla. A kam ta síla působí? No, působí do směru na spojnici planeta a slunce. Takže je tady jakýsi impetus z bodu B do S, ale my jsme v bodě malé C, no ale to je staženo rovnoměrně do bodu velké C. Je to jasné? Jako, takže já bych setrvačností doputoval z bodu A, přes bod B do bodu C, ale protože jsem byl zatahán v tomto směru sluníčkem, tak se dostanu z malého bodu C spíš do bodu C. Takže moje dráha je pokřivena a tak dále a tak dále a tak dále. To jsou ty další trojúhelníčky, to je jednoduché, ne? A teď si jenom rozmyslíte, že ty trojúhelníky mají stejné plochy. Za prvé, trojúhelník SAB má stejnou plochu jako SB malé C. No proč? Protože AB, základna, je stejně dlouhá jako BC díky setrvačnosti a mají společný vrchol, takže mají stejnou výšku. Dobře? A druhá úvaha? Trojúhelník SB malé C je stejně velký jako SB velké C. Ze stejných důvodů. Mají společnou základnu SB a společnou výšku, protože malé C, velké C je rovnoběžné s SB. Geniální, ne? Tak. Takže, jestliže síla působí dostředivě, jsou opsané plochy stejné. Druhý Keplerův zákon je dokázán z toho, že síla je dostředivá, centrální. A naopak, můžete jít tam i zpátky, takže naopak to můžete chápat tak, že Newton si uvědomil, že z druhého Keplerova zákona plyne, že síla, kterou tahá slunce za planetu, je dostředivá. A není to tak Kepler, kolik 70, 80 let před ním uvažoval o tom, že nějak, jsou nějaký axiální síly. Tak tady už máme radiaci. Krok číslo 2. To je jenom opakování toho, co už jsem tady říkal. Z toho roku 66, ta morová léta, to, jak to bylo s tím měsícem. To je stejná úvaha. Na stránce 42 uvažuje dvě různě velké kružnice a z jejich geometrie dokazuje, že poměr síly dán tímto poměrem rychlostí oběhu a poloměru, neboli že síla, velikost síly, která působí při kruhovém pohybu, je daná, dneska bychom řekli, rychlost na druhou lomeno R, jakoby odstředivá síla, že dostředivá síla je odstředivá, že on dokazuje z kružnicové dráhy, jaká je velikost té síly a říká V na druhou lomeno R, neboli protože V je co? Obvod lomeno T, to znamená 2 pi R lomeno T, tak mu tady vychází, že to je R lomeno T na druhou. Takže to je vlastně to, co jsme měli už u té Luny, u toho měsíce před třema slajdama nebo čtyřma. A to je jeho korolary důsledek 2, který tady někde se krčí, podívejte se, tady je. Tady to prostě dokáže na jedné stránce a tady už má důsledek 1, důsledek 2 a důsledek 2 je tohle. A pak na další stránce má důsledek 6, ten vám takhle ukážu, si kvadráta temporum periodicorum, tady je kvadráta period. Kubi radium, takže T na druhou, R na třetí, takže on sem dosadí z třetího Keplerova zákona T na druhou, R na třetí a dostává R lomeno třetí, je tam R na druhou. Takže on dokazuje z třetího Keplerova zákona pro kružnice, že síla bývá s kvadrátem vzdálenosti. Takže těmito elementárními, ale geniálními úvahami on odvozuje svůj gravitační zákon. Z Keplerova druhého a třetího zákona odvodí, že síla je dostředivá a že ubývá se čtverečné vzdálenosti od slunce. No a teď to jde o to jenom používat. Ne? Takže už má všechny kompletní zákony pohybu a má gravitační zákon. A teď jenom jde o to, to dosadit do sebe, dát ten gravitační zákon, to F, na pravou stranu Newtonových pohybových rovnic a řešit příslušné diferenciální rovnice. To děláme, děláme to ve druháku, v teoretické mechanice a odvozujeme ten polární tvar, že jo, R je P lomeno 1 plus epsilon kosinus fi a víme, že jsou tu elipsy a tak dále. Ne? On to tak udělal a neudělal. On používal diferenciální počet, aby si to počítal. Ale tak to světu nezdělil. On dokazuje nyní, že z toho, co takhle má, dokazuje, že první zákon, zákon elips, je kompatibilní s zákonem gravitace. A dělá to zase čistě geometricky. Žádná diferenciální rovnice, nic takového, čisté umění geometrie. Po vzoru Euklida třeba, nebo tak. Můžete si říkat, proč to udělal? On už uměl derivat a integrovat v nějakém slova smyslu. A dobře. Proč tam nenapsal ty diferenciální rovnice a proč ne? No, nejspíš protože by mu nikdo nerozuměl. On byl tak předeběhl svoji dobu, nebo prostě zrovna stíhal tu dobu, že
Že kdyby to takhle napsal, tak by to nikdo nebyl schopen přečíst, protože nehledě na to, že ty jeho fluxony jsou dost složitý, ty Leibnizovy zápisy jsou lepší trošku, to bych mu ale neříkal. Jako. Ale on zvolil správně formu, aby to bylo srozumitelné. Jinými slovy, on byl geniální dvakrát. On byl schopen to vymyslet, úplně nové věci, ale byl si vědom toho, že to musí sdělit těm ostatním. A udělal to formou, která byla přístupná. Tak to je sociologická poznámka spíš. Tak tady jasně vidíte z tohoto obrázku, že Newtonův gravitační zákon implikuje elipsy. Vidí to každý. Není to vidět hned. Tak prosím pěkně, zase stejná úvaha. Kdyby platil jenom zákon setrvačnosti, nebylo tady sluníčko, tak se pojďme z bodu B, P do bodu R po přímce. Hm? Jenže tady je slunce, které způsobí, že jsme z bodu R vychýleni do bodu Q. Takže to je rovnoběžné s touto spojnicí, zase stejná písnička. Tak. Teď on ví, že tato vzdálenost RQ je to S podle Galilea, že to musí být jedna polovina zrychlení té na druhou. Stejná písnička. Zrychlení je uměrné síle. A dále ví, že ten časový interval díky zákonu ploch je uměrný ploše toho trojúhelníka SPQ. Takže když tam dosadíte, tak zjistíte, že síla bude vzdálenost RQ, což je tato malinká vzdálenost, to je v čitateli, lomeno až na konstanty T na druhou, ale T je plocha trojúhelníka, ale to je v podstatě jedna polovina základna krát výška, základna je S, P na druhou a Q, T je výška. Tak to je taková jenom triviální geometrie. Takže on dokazuje, že síla musí být dána tímto geometrickým vzorcem. A teď použije tento tajuplný vzorec, že pro elipsu platí, že podíl RQ lomeno QT na druhou je vždycky konstanta. To platí, je to pravda. Jak to dokázat, není pro mě triviální, on to tam nějak komentuje, ale není to moc průhledný. Ale věřme mu, že má pravdu. Můžeme si to dokázat pomocí třeba nějakých výpočtů. Takže on věděl, že tahle ta věc tady, tohle je konstanta, a tudíž F musí být 1 SP na druhou, což teda okamžitě dokazuje. Ať mi důkaz proveden, protože SP na druhou je vzdálenost planety od Slunce. Takže s použitím tohoto triku, že ví, že pro elipsu platí tento vztah, triviálně dokazuje, že jeho zákon gravitační je plně kompatibilní s prvním zákonem Keplerovým, neboli planety během elipsa. Tak, přijde vám to neprůhledný tady ta část? Přijde asi, mě taky, já do toho nevidím. Nevidím snadný důkaz, že by to tak mělo být. Asi bychom se tam rozmysleli tenhle ten, co se děje tady, že to je vlastně podíl toho ku kvadrátu tohohle, tak se nakreslete kousek dál a nějak tam rozmýšlejte nějakou geometrii. Ale nejsme v tom naštěstí sami. Jsou jiní, kterým se tohleto moc nelíbilo a mezi nimi jsou takový lidi jako Maxwell nebo Feynman. Tak vymysleli svůj vlastní důkaz, který je jiný, lepší, ale taky není moc průhledný. Tak já ho jenom v rychlosti projdu. Je to konstrukce pomocí takzvaného rychlostního diagramu. Vlastně je to graf vektoru rychlosti planety během jejího pohybu. Takže já mám tady planetu a takhle běží podél kolem Slunce, třeba po té elipse. A tady mám, zůstane se z bodu A do bodu A sálku. Tak to je vektor rychlosti. No tak se vektor rychlosti vynesu tady vedle. A pak za chvilku, ale ta rychlost se trošku změní. No tak si ji přenesu sem a vykreslím ji tady. Jinými slovy, tohle je polohový diagram a simultánně s tím kreslím rychlostní diagram. Jak se mění vektory rychlosti a ne v rychlosti polohy. Tohle vymyslel Sir William Rowan Hamilton a nazval to hodograf. A je to známý kolik? 150 let. No dobrá. A já teď tvrdím, že se dá poměrně triviálně rozmyslet, že rychlostní diagram, neboli hodograf planety, která běhá po elipse kolem Slunce, je dokonalá kružnice. Nemám čas, tohle to opravdu zrychlím. Tady si musíte rozebrat tady tyhle ty úhly a to, že ty délky jsou stejný a ty vnější úhly jsou stejný a rozeberete tady ten zákon ploch a zjistíte, že jak vám takhle běhá planeta kolem Slunce po té elipse, tak samozřejmě má v každém okamžik nějakou svoji rychlost. V perigeu největší míří takhle, pak menší míří tam, v aphelium je nejmenší a míří dolů. A já vám říkám, že to je nakresleno v tomto diagramu. Když jsem v perigeu, tak moje rychlost je největší a je to šipka, která míří odsud sem. A když jsem v aféliu, tak moje rychlost je nejmenší a je to šipka přesně naopak míří odsud tam. A mezi tím to aproximuje. A to tak, že je to vlastně kružnice, ovšem ten střed, vůči němuž, do něhož kladete počátek té rychlostního vektoru, je vyosený. A je to, co tady teď putuje, já nevím, kde to teďka je. No výborně, tak už to oběhlo všechny. Skoro. To se nám teďko bude hodit, protože to je přesně to, co tady teďko děláme. Jo. Protože
Já vám teď říkám, že to, co jsme tady udělali, tu konstrukci té elipsy, která se tady už takhle krásně vynořila, jako obalová křivka těch přehybů. A tady vznikly ty dvě ohniska. Takže my můžeme chápat ten hodograf té planety, to znamená tu vnější kružnici, jako tuto řídící kružnici pro tu elipsi, po níž ta planeta běhá. Jenom se to musí otočit o 90 stupňů a to je všechno. Takže tohle nechám za domácí úkol z časových důvodů. Je to tady takhle vymyšleno, že to je pravidelný mnohoúhelník. Pokud se vám to nebude líbit, tak přijďte za mnou, já vám to ukážu. Jsem to zase rozmýšlel po letech, vždycky to zapomenu, ale dá se to znovu rozmyslet, že to je pravda. A vy spojíte mi to samozřejmě kružnice. A funguje to teda takhle. Jestliže planeta od perigia doběhla do bodu P a úhel je theta, předtím jsme měli phi, a má tento vektor rychlosti, tak já říkám, ten vektor rychlosti je takhle velký a míří takhle, jak je právě na tom hodografu. V perigeu byla ta rychlost přímo svislá a byla ještě větší a to byl vektor odsud až semhle nahoru. Je to jasné? Takže postupně se ten směr rychlosti stáčí a zmenšuje. Jo? No a teď já jenom říkám, tento úhel oproti středu, oproti tomuto bodu, je stejný úhel jako tento úhel oproti periheliu. Takže když to nakreslíte přes sebe, tak dostanete přesně tuto konstrukci, kterou se tady prováděli každý z vás. Jenom je to otočení 90 stupňů, to znamená, je to nějaký takový obrázek, takže připomínám tuto konstrukci a tuto konstrukci, jo? A de facto je to tohle. Takže tady je ta dráha, kterou já rekonstruji, to je ta elipsa. A v každém okamžiku mám tady vektor rychlosti, který je takhle tečnej. A já vám říkám, směr a velikost je daná tím hodografem, všem já tady mám nakresleno tak, že jsem ten hodograf otočil 90 stupňů a překreslil do stejného obrázku, protože tenhle úhel tady je stejný jako tenhle, ten, a tím to můžu kreslit na jednu. No a tím pádem, když ta rychlost tečná byla přímo tahle ta rychlost, a když jsem tady otočil 90 stupňů, tak já musím vzít kolmici k tomuhle. No a to je osa tohohle, no je přesně tohle ta spojnice a to je ta spojnice na té řídící kružnici. Takže je to kompatibilní, jsme unavení po dvou hodinách, to je na doma prostě si to rozmyslet. Není to úplně triviální, ale v zásadě je to tato konstrukce, jak využít řídící kružnice elipsy a toho, že ta tečna je právě osa spojnice libovolného bodu na obvodu, toho hodografu a toho ohniska, kde je sluníčko. Tak, to je všechno. Newtonovo dědictví klasické fyziky. Zavedl nějaký koncept prostor, čas, objekty a stav, které mají nějaké vlastnosti, jsou řekněme absolutní, stav je dán polou a hybností a tak dále. A mohli bychom rozebírat, jako jak dlouho tohle platilo, zhruba 200 let, než to bylo překonáno fyzikou 20. století, relativitou a kvantovou fyzikou. Nebudu to dál rozebírat, protože to je cesta k našim dalším přednáškám za 14 dní a dále. Další přednášky našeho cyklu. Druhé dědictví, nejenom koncepční, ale řekněme i analytické, Newtonovy rovnice napsané nevyslovené slovně, jak se vám ukazoval, ale napsané v řeči matematickém, jsou diferenciální rovnice a tudíž odebírají cestu tomu, že můžeme matematicky řešit to, co potřebujeme pomocí diferenciálního a integrálního počtu. Jenom bych chtěl upozornit zákon síly. Časová změna hybnosti je síla, kde hybnost je hmotnost krát rychlost. Každý ví, pro konstantní hmotu můžeme to vytknout tady z té derivace a dostaneme, že hmotnost krát zrychlení je síla, jak nás to učí od základní školy. Ale Newton to kupodivu sformuloval v podobě, že to platí i tehdy, kdy hmotnost není konstantní. To je zase další vhled geniální. Prostě on mohl říct hmotnost krát zrychlení, ale on tak neřekl. On řekl časová změna hybnosti, tak aby platilo i to, na co poprvé přišel hrabě Bukovoj, Jiří František August Bukovoj, o 100 a něco let později a začal poprvé analyzovat a zkoumat pohyby systému s proměnou hmotností. A tudíž se zpátky začal vracet k tomu, co tenkrát ten Newton naformuloval a mezi tím všichni zapomněli. Protože začali uvažovat hmotné body, kde se hmotnost nemění. A co je ještě pozoruhodnější? Tento tvar, sformulovaný slovně v principích Newtonův, přežil i relativistickou revoluci. A v jistém slova smyslu tento tvar pohybových rovnic platí i ve speciální obecné relativitě. Byť samozřejmě ty písmenka mají jiný význam, je to koncepční změna, ale rovnice vypadá stejně. V tom smyslu to bylo zobecněno, tak například to T už teďko je vlastní čas, protože jsou i jiné časy než vlastní čas. A tyhle ty veličiny P, F a V nejsou normální vektory, ale jsou to čtyř vektory. To M tady je
ne nějaká hmotnost, ale zrovna klidová hmotnost. Ale když provedeme tuto identifikaci, vylepšíme, upřesníme to, tak ta pohybová rovnice přežije i Einsteinovu revoluci z roku 1905. Tak řekl bych, to už je mnoho dobrých důvodů, proč věnovat pozornost Newtonovi a jeho dílu. A hlavně taky, protože to funguje. Tak zase další kartun tady, zase z téhleté knihy, tady bychom to někde mohli najít. Newtonovy rovnice klasické fyziky fungují skvěle. Pomocí nich NASA dostala lidi bezpečně na měsíc a zpět. Neřešili Einsteinovy rovnice relativistický, když ty inženýři a technici stavili Saturn 5 a Apollo a ten LEM a tak dále. Prostě. To je tady krásně symbolizovaný. Proč nepoužijeme Einsteinovu relativitu? Je přece přesnější než Newtonova, říká tady ten inženýr tomu druhýmu. On říká, to jo, ale v NASA tak velkou přesnost nepotřebujeme. A to je, myslím, úžasný, že ve fyzice máme revoluce, koncepční, občas se něco úplně překope, bys Einstein, kvantovka a tak dále, jenže když nějaká teorie je v dobrém souladu s experimenty, s pozorováním, tak v rámci chyb měření zůstane zachována. Je pozměněná, ale ty výsledky efektivně jsou identické, takže skutečně, když tady počítáme, jak se lítá na měsíc, tak stačí řešit ty Newtonovy rovnice, to znamená tyhle rovnice, jako, a nemusíme řešit relativistické rovnice. Jo, až budeme na měsíc lítat fotonovýma raketama, ta bude jiná, ale to si ještě počkáme. Tak závěr přednášky. Max Tegmark, kniha, která vyšla loni, já ji teď překládám. Já teď nepřekládám, vůbec na to nemám čas. Měsíce už, 3 měsíce už jsem zahlcen těmahle přednáškama. Nemám čas na nic jiného, tak říkám. Ale až to někdy třeba bude přeloženo a vyjde to, tak tam se dočtete, že tam je třeba takovéhle hodnocení Newtona. Newtonův zásadní objev umožnil naší lidské mysli proniknout do kosmického prostoru. To se hodí potom Saturnu 5 docela, že? Ale on to myslel trošku jinak. Ukázal, že nejprve můžeme objevit fyzikální zákony pomocí experimentů prováděných tady dole na Zemi. Galileo. A pak tyto zákony extrapolovat a vysvětlit pomocí nich to, co se děje na nebi. Keplerovy zákony. I když Newton tento postup použil zprvu jen na pohyby a gravitaci, dnešní přednáška, jeho revoluční myšlenka se šířila doslova rychlostí blesku. A záhy byla aplikována i na světlo, plyny, tekutiny, pevné látky, elektřinu, magnetismus. Lidé ji směle extrapolovali nejenom do makrokosmu, do vnějšího kosmického prostoru, ale i do mikrokosmu, kvantová fyzika. Vypukla vědecká revoluce, dovedla nás k revoluci průmyslové a do informačního věku, toho, že máme internet, z týho jsem to všechno postahoval. Kromě knížek, který jsem nakoupil. To, že mě tady někdo zaznamenává, pak to dá na ten internet a Wi-Fi si to můžeme stáhnout. Tak to je science fiction, kterou prožíváme a kořeny jsou někde tady mezi Koperníkem přes Keplera k Newtonovi. Tak literatura, někde tady nebudu citovat, obrázky, knížky. Konec, děkuji. Tak stejně jako před týdnem, je to tak. O 5 minut díl. Dokonce díl. Tak prosím vás pěkně, příště to nebude horší, ale lepší. Mám 37 slajdů a ne 57. No. Tak bude to Maxwell a Faraday. Bude to kompaktnější, bude tam mít jenom 2 velikány a ne 5, tak v tomto smyslu. Tak je tam elipsa. Tady to někdo pomotal, no. Ale jinak je to fakt jako krásný. Můžu ukázat, já takhle trošku budu sklánět opravdu elipsa. Tak možná ty knihy tady vyložím, když už teda je ta Hawkingova s těma komiksama, Feynmanova ztracená přednáška, ten jeho nápad. Fenomenální životopis Newtonův Never at Rest at What's Fall, originál, teda originál. Komentované principie. Zdeněk Horský, Kepler v Praze. Tycho Brahe, obnovená astronomie. Tycho a Brahe, Kitty Ferguson, přeložena do češtiny. A opět kniha o Eudoxa Einsteinovi. Děkuju. Také děkuji.